bylo třeba 10 osob. A jednání už zahájeno, je 19.07. Prvním bodem je volba pracovních komisí. Návrhová komise. Nemám tady nikoho navrženého. Chce se někdo dobrovolně uchmout? Jirka může být? Jirka Hanzal, návrhová komise. Takže Jiří Hanzal, návrhová komise, ověřovatelé Šárka Musilová, Jiří Hanzal a zapisovatelka Radka Linhartová. Návrhová komise a ověřovatelé. Dobře. Takže návrhová komise bude Jiří Hanzal, ověřovatelé Šárka Musilová a Kateřina Jungbauerová a zapisovatelka Radka Linhartová. Kdo je proti? Zdržel se? Můžeme jít k dalšímu bodu schválení programu jednání. Program jednání. Za prvé volba pracovních komisí, za druhé, slyšíte mě vzadu? Ano. Schválení programu jednání, za třetí zprávy starostky a jednotlivých výborů, za čtvrté diskuse s občany maximálně 30 minut, za páté rozpočtové opatření číslo 8, za šesté rozpočet na rok 2023, za sedmé dotační program obce na rok 2023, za osmé víceúčelové hřiště dodatky, za deváté obecně závazná vyhláška o místním poplatku za odkládání komunálního odpadu z nemovité věci, za desáté schválení zadání koncesního řízení na provozovatele VAT, za jedenácté setkání obcí na linkách 316, 350 a 409, 12. havarijní uzavření můstku ve Statenicích v Černém Bolu na silnici 2/240, 13. odkup vybavení po skončení nájemní smlouvy restaurace u Korychů, za 14. různé a za 15. diskuse s občany. My jsme ještě doplňovali jeden bod, bylo to na žádost manželů Rozmanových, takže říkám to správně. Je to žádost o změnu číslo 5 v územním plánu
katastrálního území velké přílepy. Ten bod jsme tam vkládali dneska, jedná se o projednání tohoto bodu, protože oni žádají o zrychlené řízení. Vlastně oni požádali o projednání v prosincovém zasedání zastupitelstva a jelikož se s nimi jednalo ještě o nějakých podmínkách v té dokumentaci a ty jsme neměli k dispozici dříve, tak proto tento bod byl vložen až na poslední chvíli. Takže jestli vás... Náklady jdou za nimi, je to tam uvedené. A je to v souladu s návrhem územního plánu, který je teď ve schvalování? Tak jestli můžeme hlasovat o zařazení tohoto bodu do původního programu jednání. Ano. Změna, která byla nám poslaná někde v půl sedmé, ne? Ano. To má asi pět stránek, nikdo nevíme, o čem nás stejme. Je to projednání Je to informativní. Pokud bychom se zdali, že jste všichni s tím seznámeni v dostatečné podrobnosti, jak byste se představili a jsme schopni hlasovat, můžeme. Ale aktuálně je to předloženo tak, že je to jak projednání. Děkuju. Zastupitelstvo schvaluje návrh programu jednání ze zveřejněné pozvánky s těmito změnami. Doplňuje se bod číslo 16, návrh na změnu územního plánu číslo 5 ve zrychleném řízení. Já čekám, až budu moci hlasovat, evidentně to každý mě zkakuje. Tak jo, už to tam mám. Tak kdo je pro? Kdo je proti? A kdo se zdržel hlasování? Návrh byl přijat. Tak já asi můžu začít číst zprávu. Takže zpráva o činnosti. 26.11. proběhla výsadba ovocných stromů v lokalitě u křížku podél cesty k ulici Pražská a vánoční jarmark s kulturním programem a rozsvícení vánočního stromu. 30.11. se konalo kontrolní den v parku v Luhu. Do výsadba a následná péče proběhne na jaře. 5.12. na radě byla odsouhlasena změna štěrkového povrchu hlavní cesty na Mlatovou. 16.12. byla odeslána žádost o omezení výjimek ze zákazu vjezdu nákladních aut v ulici Kladenická. 6.12. byla také odeslána žádost o účastenství ve stavebním řízení spisové značky 12464/2021 týkající se stavebního řízení na stavbu 2/240 a 2/101 přeložky silnic v úseku D7 až D8. 15.12. byly na městský úřad v Roudnici nad Labem odbor dopravy odeslány námitky do stavebního řízení na stavbu 2/240 a 2/101 přeložky silnic v úseku D7, D8.
přílohou námitek byl výsledek průzkumu křižovatky 2/240 s Rostockou a Kladenskou. Průzkum byl proveden ve dnech 22.11. až 23.11.2022. 12.12. proběhlo předání stavby matového chodníku v Ořechách. V současné době probíhá poptávkové řízení na zasypání skrývky po archeologickém průzkumu pod budoucí tělocvičnou. Chodník Podmoraňská. 5.12. byl chodník Podmoraňská předán krajské správě a údržbě silnic Středočeského kraje. 9.12. byl vydán kolaudační souhlas s užíváním stavby. Byla řešena stížnost občanů na šířku vozovky a nepřehlednost pravotočivé zatáčce ve směru do Úholiček. Se správcem vozovky, krajskou správou a údržbou silnic Středočeského kraje bylo domluveno napravení situace, to znamená dopravní značení, úprava porostů a posunutí patníků. Byla přeměřena šířka tělesa vozovky a odpovídá projektové dokumentaci. Stavbou chodníku nedošlo k jejímu zúžení. Osvětlení na hrázi. Jedná se o dvě lampy veřejného osvětlení na spojnici ulic Podmoraňská a Dany Medřické. Jedna lampa už svítí, druhá lampa čeká na vyřešení sítí. Restaurace u Korycha. Proběhlo jednání o odkupu vybavení, bylo ukončeno shodou. Zájem o prostory zatím projevil jeden zájemce. Akce v lednu až v březnu, včetně plesu, budou zajištěny. Proběhlo dílčí přezkoumání hospodaření obce za rok 2022. Kontrola proběhla bez výhrad. Rovněž probíhají jednání o plánovacích smlouvách s investory OC Přílepy a EBI. Proběhlo jednání s obecním úřadem Lichoce ve stýkající se příspěvku na provoz Loutonického hřbitova. Proběhla také jednání s dotačními firmami Vitender dotace pro obce a Akon o potenciálních dotačních titulech. A na závěr novostavba tělocvičny Velké Přílepy. Na posledním zastupitelstvu byly zveřejněny aktualizované náklady na výstavbu sportovní haly, které činí necelých 120 milionů korun, včetně DPH, a významně by zatížili obecní rozpočet. V současné době se nenabízí dotační titul, který by takový projekt financoval. Jedinou možností by bylo čerpat finanční prostředky z OPŽP, který financuje budovy, které splňují parametry pro pasivní nebo plusové budovy. Stávající projekty to podmínky nesplňují. Dalším rizikem jsou budoucí náklady na provoz související s vytížeností tělocvičny. Já tady mám pozvánky na akce 22. prosince po 9. hodině bude probíhat prodej kaprů ve dvoře restaurace u Korycha. 23.12. od 17. hodin zpívání Ježíškovi u kapličky svatého Gottharda na Kladenské a 1.1.2023 od 17. hodin tradiční novoroční ohňostroj v centru obce. Na závěr bych chtěla poděkovat za sponzorský dar pro osamělé seniory od paní Katky z potravin Aneta, který probíhá ve spolupráci s paní Martinkovou a klubem seniorů. Děkuji. Máme nějaké zprávy z výboru? Já mám. Jo? Tak můžeme poprosit dopravní výbor. Ale mám? Máš četno? Já bych počkal. Takže dopravní bezpečnostní výbor obce se sešel 6.12.2022. Nejdříve jsme referovali ohledně setkání se zástupci projektů Středočeského kraje ve věci připravované stavby Přelovská Bělomino 240 pro podní dálnice D7D8, které jsme se zúčastnili v obsazení Aulická Rekosukora a následně jsme finalizovali výstup dopravního výboru stavu hromadné dopravy. Ten přikládáme příležitost. Jako velmi důležité považujeme, aby obec v rámci územního řízení na kvůli funkční dluhu investovaný OC Přílepy zajistila výstavbu nové oboustranné dostávky, tak aby byla zprovozněna spolu s domem. V tomto duchu jsem se já osobně vyjádřila v podkladech, které jsem zaslala paní starostce k jednání se zástupci OC Přílepy. 7.12.2022 jsem se za dopravní výběr zúčastnila s místostarostou a vzhledem na zastupitelům setkání obcí na trase plánované stavby propojení dálnic D7D8 Kralupy, kterého okolo bylo na 240, a to zejména ohledně probíhajícího stavebního povolení na druhou etapu a zahájení územního řízení na první etapu. Na základě požadavku starosty obce jsme minulý týden
připravili námitky do stavebního řízení na druhou etapu stavby propojení dálnice D7-D8. A následně jsem se pak na 12.2020 účastnila jednání s manželi Rozmanovými, kteří žádají změnu číslo 5 územně plánovací dokumentace, která je řešena samostatným bodem na tomto zasedání. Za dopravní výbor se požadovalo zajištění průchodu pro pěší, které by propojilo chodník na Pražské ulici s ulicí Pod lesem. S upraveným návrhem byli členové stavebního výboru seznámeni e-mailem, protože se mi teda taky dostal do ruky později, takže už jsme to nestačili komentovat. Vysočilo hřiště a jak to tam zorganizovat ve vazbě na tu výstavbu té matové cesty, takže to se řešilo. Potom očekávání, že ty finanční prostředky na tohle cvičnu jsou příliš velké, tak jak je ten projekt v tuto chvíli, to znamená, sportovní výbor začal diskutovat, jak projekt racionalizovat a při zachování těch sportovních primárně náležitostí, případně dospět k nějakému ocenějšímu a realizovatelnému řešení. Takže bych tady chtěl pozměnit, říct, že si beru za úkol pro sportovní výbor, že do příštího zastupitelstva připravíme ze sportovní výbor návrh, jak dál přesně tedy těch klíčových parametrů, které by měly být obsaženy, respektive parametrů, které by měly být. Ohledně toho, že pokud by obec našla prostory, kde by mohla být ordinace, respektive ordinace praktického lékaře, zda by měl doktor Švarc zájem o provozování těchto prostor, aspoň nějak částečně v některých dnech týdnů, a ten zájem tam je. Protože stále má hodně přímovských pacientů a byl by rád, pokud by mohl být. Druhá je, že jsem vlastně s vedením CES také řešila službu, o kterou jsme si dali za cíl, a to je zřídit pro seniory, pokud bude zájem senior taxi, zejména s ohledem na to, že ta dostupnost praktického lékaře bude omezená v naší obci. K tomu teda jsem slíbila připravit materiál, takže si myslím, že ten koncept na příštím zastupitelstvo už měli v konkrétních obrysech o pomoci paní majitelky Větnamské prodejny distribucí balíčku seniorů bylo řečeno a poslední informace za sociální výbor, že byl náš klub seniorů osloven místostarostkou v obci Statenice, aby došlo ke spolupráci s jejich klubem seniorů, takže se tam došlo k dohodě, že budou ty dvě obce mezi sebou spolupracovat. Fungovalo tady v té rovině. To je všechno. Děkuji. Tomáš? No, já určitě za finanční výbor, já jsem posílal zprávu k rozpočtu, nebo tam byl rozpočtu, který to všechny přísíte nebude dlouhá. My jsme v podstatě naznačovali nějaké věci, které by se dali změnit. Primárně, co jsme řešili, to řešíme nějaké zobecení finančních prostředků, ale i vůbec má relativně dost. Je to ten terminální plán na 12 let, já jenom za kulturní výbor.
výbor, nevím, jestli to za výbor, je to teda spíš asi za mě. Já jsem byla na vánočním koncertu tady, kde to bylo v sobotu. A jenom jsem chtěla poprosit, obecně ty vánoční koncerty, to by mělo být takový jako vyvrcholení vůbec té sezóny kulturní a jestli by příště tomu obecně mohla věnovat větší pozornost, protože tady třeba nebyla vůbec žádná vánoční výzva. Nebyly natištěny, ačkoliv jsem prosila paní Kučerovou, protože to byla vážná hudba vlastně neznámých autorů, tak nikdo nevěděl, co se bude hrát, aby vytiskla nějaký program, takže program vytištěn nebyl. Trochu nešťastné bylo taky to, že tady nebyly mikrofony, asi to tedy paní Jednorožcová chtěla uvádět sama, ale do zadních řad to nebylo slyšet, takže to bylo ten koncert, já nehodnotím vůbec interprety a jejich výkony, to všechno bylo v pořádku, ale myslím, že to mohlo být trošku lepší připravený, to znamená nějaké ozvučení, vzhledem tomu, že tady zpívali děti slovo, také nebyly moc slyšet program a nějaká taková výzdoba, aby to bylo trochu jako důstojnější a vánočnější, ale jinak jako to nemám samozřejmě připomínat. Já jsem jinak za kulturní důvod se nesešel, my jsme se doma až po Vánocích kvůli. Jo, sešli jsme se jednou, tak kde jsme se sejít zítra. Nebo po Vánocích se sejdeme kvůli nějakým dalším programům, co bychom jako naplánovali na ty věci a podobně. Ještě jsem se chtěla zeptat, tam se také možná zaopřený několik jenom za kulturní výbor, jestli bude ono stroj. Ale není tam nikdy žádný padák, to není zprávy. Zprávy jsou akce a není tam ohňostroj. Takže jenom se ptám, třeba Miro neposlouchá zprávu paní starosti, tak se budou občané ptát, tak bych mohl odpovědět. Takže bude. Potřebujeme vlastně jakoby odbornou vládu a bylo mi řečeno, že skutečně budeme si velmi dobrého právníka na to, aby jsme to zanalizovali a ta představa je teda ta, že kancelář si to prostuduje tu situaci, my uděláme setkání, budeme se ptát na základě jejich odpovědí, potom se zdáme, jestli třeba se necháme vypracovat doporučení, nebo nám to takhle stačí, nebo jaký postup jakoby zvolit a co případně zkontrolovat. Potom ještě jsem projednával, bylo online veřejné projednání územního systému ekologické stability pro území Černošic, tak tam asi je nejzajímavější situace nebo nejdůležitější situace ohledně odpadů, respektive přeložky 240, která ve třech místech nabourává právě regionální koridor, jo, regionální koridor, takže jsem se ho zeptal přímo jakoby v diskuzi, aby mi na tohle to reagoval a řekl, že teda jakoby je to velký problém, řekl, že to vlastně hrozí jako přeložením a že mi odpoví soukromí na takovou situaci, dále na odpověď čekám. Takže myslím, že to je pro nás také zajímavá informace. Nedostal jsem z něho informaci, jaký je význam toho regionálního koridoru, protože dozvěděl jsem se teda, že ho vlastně lze přeložit. Předpokládám, že ho předtím. No, ale tam jsou pravidla, kdy je centrum, koridor. Dále ho
restrikce nějaká. Když by ho narušíme nebo odbouráme centrum, musí, proto on mluvil o tom, že vlastně to může znamenat celé proložení, přeložení, protože se vlastně zruší. A taky jsem se ptal na integraci, když dopravní koridor vede souběžně, jestli to je jako... Tak to je asi nastavený výbor. Děkuji. Komunikační výbor. My jsme v tom uplynulém období pokračovali v realizaci obnovy webových stránek akce. Po odsouhlasení nabídky firmy Galileo Radovce jsme podle příslušných statistik současného webu udělali analýzu jeho návštěvnosti, návštěvnosti těch jednotlivých rubrik. Tak jsme se sešli v pracovní skupině, kde za komunikační výbor jsem byla já, paní Martinková, za členy obce tam byla paní starostka a za administraci ze strany úřadu paní Radka Lenhartová. Z toho odborného vedení pana Vintera z firmy Galileo jsme došli k zadání homepage a k tomu hlavnímu grafickému zadání. Po té zkusce došlo k předání všech věcí, které jsou nezbytné pro to, aby ty stránky začaly vznikat, jako jsou logo, fotky a další materiály. Grafická nabídka by měla být hotová buď na přelomu tohoto roku nebo krátce za začátku toho nového. Další postup bude takový, že bude docházet po odsouhlasení námi toho grafického návrhu k převodu všech dat a k realizaci školení těch odpovědných pracovníků obce, kteří potom povedou tu administraci webu. Kromě webu obce jsme se dostali taky k webu knihovny, která bude příští rok slavit starý ročí a jsem tomu, jak vypadá ten současný web, je hrozně jako jednoduchý, tak jsme si říkali, že by to stálo za to vlastně udělat nové stránky jako knihovnu, takže tam jsme se opět dohodli s webem Galileo, že by nám připravila nějakou finanční nabídku, kterou jsme obdrželi a opět bude přeložena. My jsme se za životní prostředí nesešli, respektive nesešli jsme se oficiálně, sešli jsme se u sázení stromků toho, aby jsem zapomněl to datum přesně, kdy jsme se tam sešli, ale jinak jsme neměli žádné jednání. Tak jsme asi vyčerpali všechny kontroly, ještě kontroly provádí. Diskuse s občany maximálně 30 minut. Je 19:35. Můžete se hlásit. Pan Jusš. Já mám několik dotazů. Já bych chtěl teda poděkovat, že konečně v ulici Smetanova byl instalován retardér. Já jsem s tím tady to otvíral mnoho let a pořád to z nějakého důvodu nešlo kvůli vlastnickým vztahům a potom, když to přišlo pod obec, tak přestože byly vyčleněny nějaké peníze, tak to pořád nešlo, takže teď už to šlo, takže bych za to chtěl poděkovat. Nicméně bych se chtěl zeptat na umístění toho retardéru a na jeho funkčnost, protože o ulici Lejš je umístěn retardér tam, kde dalo by se říct logicky, vyústějí ty spojnice, ty cesty mezi Smetanovou, Sukovou a tak dále. Čili tam, kde může vyjet dítě na kole, někdo tam vyběhnout a tak dále. To je o ulici Lejš, to je v Sukově. Ve Smetanově ten retardér je umístěný kdesi uprostřed, takže v tom krizovém místě ta už se rozjíždějí po přejetí retardéru, anebo ještě nespomalují. To je jedna věc, proč je tedy umístěn takhle, zrovna na tomhle místě. A druhá věc je, tam dochází, že samozřejmě ty lidi, kteří tam jezdí pomalu, jezdí dál. Ty lidi, kteří tam jezdili rychle, tak se snaží ten retardér objíždět. Byly tam postaveny nějaké květiny, dneska byly sejmuté ty květiny, čili není úplně funkční, nebo neplní tu funkci pro ty lidi, kteří tam jezdili tou 80-kou nebo nějakou takovou šílenou rychlostí. Takže dotaz je, jestli teda se s tímhle bude dál nějakým způsobem pracovat. Bylo by tam totiž chtělo mít těch retardérů zřejmě víc. V rozpočtu obce je nějaká částka, nevím přesně jaká, na celkovou dopravní studii celého toho území.
to naproti dvou zrovna v ulice jako těch řadovek, takže tam je to... No jako není to bezprostředí z toho podolejí? Ne, je to naproti garážím, ale byl umístěn jakoby v centru té ulice, protože je jedinej a vím, že o tom, že budou restartéry na kraji té ulice, takže se jedná. Hodně umístění je tedy tam, kde ústějí ty cesty mezi těmahle ulicema, protože tam je to kritické místo, ale tam to nebude stačit, asi tak třeba víc, pokud by se tam... Já myslím, že to je provizorní jako trošku řešení, jo. No. Prosím vás, jako dopravní výbor si vymezil jeden z takových bodů, co bychom za ty 4 roky chtěli udělat, je právě to nás do pořádku dopravní značení celý obce. A jsme připraveni spolu na to do kvalita. Jenom jestli k tomu můžu, Evi, nebo vůbec, vlastně protože mě se týká, tak když to máme skoro před barákem, ale už tam došlo k nájezdu, oni to objíždějí ty chytky a došlo k vybourání nájezdu do plotu. Tam je jedna sousedce a skoro sražení jejich dítěte. Ty plastoví jsou jako problém vždycky, protože to zaprvé právě zdrojem strašného hluku a zaprvé právě se toho všichni tímto způsobem vyhýbají, jako se tomu vyhýbají. Lepší řešení jsou ty stavební retardéry, plastoví, ale samozřejmě to nejde tak rychle vystavovat. Já mám teda výhledy k tomu umístění, tam je nějaký svěstí dopravní značení, ale musíte nám dát čas, protože pokud jako si dobře uvědomuji, tak si myslím, že to retardéry objednalo ještě předchozí zastupitelstvo, takže to, aby jsme jim nekřivdili a předpokládám, že v okamžiku, kdy ho objednávali, tak už věděli, kam ho umístí a že tam ten tam vytázela skoč. Je to tak, že? No, mě to v podstatě je, že to je důležitý je, důležitý, že to je v jednání a že se bude v tom pokračovat, protože jako by jsme rádi, že ten etat, že tam je, možná by byly dobrý tři, ale bohužel to nesplňuje ten účel, proč by jsme oni tam velmi žádali, protože to rozjedou za brzy a když se mohou mají vyhnout, tak se mají kudy vyhnout, protože to je přesně před garáží, takže oni si najdou ty lidi před tu garáž a objedou to. Já souhlasím, že to není jako přidat. Já jsem to připomínal každý rok a vždycky na to bylo kejváno, protože se blíží Vánoce a po Vánocích lidi vyhazují stromky. Já nevím, jaký je teď rozhodnutí ohledně těch kontejnerů na bioodpad, protože byl nějaký termín, stále tam ty kontejnery jsou, ale jestli teda by bylo možno vyhradit, buď teda nechat kontejnery na tu dobu povánoční, nebo vyhradit nějak víc míst, než jenom třeba v centru obce na odkládání vánočních stromků. Protože to, že to lidi ten padající stromek budou rozřezávat, spát do auta, aby ho odvezli někam na jedno sběrné místo, je iluzorní. Takže jestli by šlo buď zajistit víc těch, nebo nechat tam ty kontejnery na bioodpad pro tohle účel, nebo vyhradit místa na sběr vánočních stromků. Já si přiznám, že jsem nikdy jako nezaznamenala, ale neomlouvá samozřejmě, ale nezaznamenala jsem potřebu občanů na víc míst. Jsme to vždycky tahali u Korychovy, ale určitě to bereme na vědomí a ty kontejnery můžeme projednat. Se někdo nehlásí. Je to jeden samostatný bod, dotační program na příští rok. Jsem se chtěl zeptat, jestli budou
nějaké změny v těch podmínkách, těch formulářích nebo něco podobného, nebo jestli se vyhlásí jenom ty podmínky. Protože já jsem v minulosti měl několik návrhů, jak třeba byrokraticky to zjednodušit, něco bylo akceptovaného, něco akceptovaného nebylo, tak jestli je tam ještě prostor na nějaké změny případně, anebo jestli už se bude jednat jenom o tom, kolik a případně jakým způsobem se bude ta částka distribuovat. No, my jsme vycházeli z toho dotačního programu a z podmínek, které byly loni. I ta částka bude zachována. Jediná změna, která tam je navržená, je, že ten dotační program bude dvoukolový. Čili o nějaký změně těch formulářů, to vyúčtování ty dotace, aby to bylo takový přehlednější, jednodušší, něco se tam nedabovalo, neuvažovalo se. Takže to se nebude otvírat, tyhle věci. Můžeme to otevřít. Tam byla jedna taková věc z mýho pohledu nelogická, že pokud žádá právnická osoba, čili třeba SROčko, tu dotaci, tak tam je 40% jaksi spoluúčastně. Ale ve chvíli, kdy organizuje nějakou akci, která není předmětem její činnosti, tak mi to přijde takový zvláštní, protože fyzická osoba normální tam má 10%. Jo, někdo má nějaký, nevím co, organizuje nějaký kurzy malování, tady si vezmu tenhle příklad a žádá o příspěvek, kde bude provozovat kurzy malování. Tam to nějakou logiku má, ale pokud někdo, kdo maluje, chce organizovat, já nevím co, vánoční trhy třeba, tak tam to tu logiku nemá potom, takže jestli tohle nestojí ještě za zvážení, to nějakým způsobem se na to podívá. To je jenom návrh, pokud by se to otvíralo, tak jenom, aby tahle ta věc, která se v minulosti řešila, aby to třeba nezapadlo. Tak by se to bylo toho vyvěšení, kde je nemělo měnit. Budeme schvalovat země, ale mělo by se to po případě připravit pro další. Na to druhé kole, které mělo by vysvětlení taky, je tam alokovaná určitá částka, která byla toho stejná jako loňského roku. V případě, že nebude vyčerpaná, bude, pokud bude druhé kolo, tak jako to bylo v rámci covidu, protože ty částky nebyly vyčerpány, ale v případě, že by ta částka byla vyčerpána hned v prvním kole, tak jsme se dohadovali o tom, že v případě by se ta částka navýšila, aby, když říkáme, že bude volit dvoukolové, tak aby jsme v tom druhém kole vůbec měli co nabízet. Aby měl ten, kdo by v tom druhém kole chtěl žádat, aby bylo moc co vůbec žádat. Já si myslela, že jsme se bavili o tom, že bude částka navýšena, to by mohlo být jedině asi navýšena usnesením zastupitelstva. Dobře, ale když bude v prvním kole nevyčerpaná plná částka, tak nemůžeme říkat, že to je dvoukolové. Když se zruší, to bude dvoukolové. Ale to tam to v těch podmínkách není, protože by se mělo trošičku vyjet. V podmínkách je to 350 tisíc maximálně na rok. Jo, a tím říkáme, že teda vyčerpáme jenom těch 350, pokud na to nebude nové projednání, tak dobře, ale to v tom by mělo by to, v případě, že bude v prvním kole vyčerpáno 350 tisíc, druhé kole, že nebude probíhat. To tam není, ta věta tam není. To tam není a v tom, když tak můžeme dát potom do toho usnesení. Jenom jak jsem to jenom chtěla doplnit, aby nedošlo k nějaký dezinformaci. Abych jenom teda aktuálně pan Honzo zareagoval na situaci venku, četá se připravuje a bude výjíždět, bohužel v nočních hodinách, až přestane to ten déšť a mrholení, takže v nočních hodinách na ráno, aby byla obec alespoň trochu průchozí, protože já z vlastní zkušenosti vím, protože jsem dělal komunální služby, že v tomto počasí je v podstatě sypat solí neúčinný. Takže je to inert a nebo s nějakou směs, takže prosím, vydržme, bude to těžký se dostat odsud, přiznávám. Můžu k tomu, ano. To diskuze s občany, ale tak já jsem taky částečně. Jsem si přečetla ten článek na letošní zimu je obec připravená a jak je ten postup toho úklidu, jo? Ale chybí mi tam třeba
dřív, jako, i když jsme to tady se neměli písemně, tak bylo z logiky věci, že se sypaly nejdřív ty svahové věci, svahová ulice, kde prostě to do kopce. Tady třeba nemám vůbec teda Bismarck a všechny ty ulice, které opravdu měly přednost. Jo? Nebo ulice v Kapličce. No, tady je všechno takový, jako, Bismarck tam teda vůbec nevidím, takže nebo u vás se asi sypat nebude ráno. Takže já nevím, no, je to tak, že vyjedu opravdu jenom na ty... Ne, je to na ty ulice, Bismarck je braný jako, jako dolní H-systém nebo z mého pohledu. Třeba od Čechanovýho se musí sypat, protože to je nejvyšší ulice. Máte pravdu, není tam třeba škola, není tam škola. Je tady Kladenská, která má udržovat Suska, že jo? A přilehlé místní komunikace, to je sice vysvětlí, ale jsou Kladenská tam ta priorita, no. Tam jsou Kladenská chodníky. To je článek o tom, když ta si napsaná, jsem viděl taky spoustu reakcí, neměla je. Já bych to přišel, že ona budu zde tak zpřesnit, že není to opravdu době, jako bez. Oni to jsou jakoby oblasti a není to... Takže se nemůže sypat najednou všechno, to je jasný, ale ty priority by to měly být centrálnější. Ale vždycky tam je svahy, kde tam svahy, kde tam zastávky, kde tam škola, kde tam není hlavní cesty, kde tam je hlavní cesty. Já tady ráno po obci. Je to jako zajímavé, že například je první protažená ulice pod lesem, která je rovná. A ulice Svahová není protažená, která je velmi... Je svahová, to je název. Takže myslím si, že ulice podle sem naprosto není. A hlavně, ještě bych pochopila, kdyby byl protažený chodník na ulici Pražský, protože to je zastávka na autobus. Ale to bohužel tím svým tím malým stroječkem, kterým se na ten chodník dvoumetrový krásně vejdou, tak nejeli tudy, ale jedou po ulici podle sem, kde v podstatě je nulový provoz. A nepřijde teda škoda. Jo? A vlastně až za další 3/4 hodiny se začne projíždět ten chodník na Pražsku. Což mi přijde, jako ještě chápu, že třeba ta Svahová není hlavní místní komunikace, jo. Tam by měli jít první. Svahová je, to je z Pražský, to je jedno z těch no, tak tam, ale je to zase cesta pro pěšince důležitá. Dobře, ale ty ulice, které jsou vlastně uvedly do kopce, jo, tak tedy někdy potřeba ráno do práce. Ono to pak je trojetí, to já vidím, jak jdu v 6.10 nebo v 6.15, tak už vidím, že už třeba ten Bismarck, který tady píšou, že není, tak oni ho jedou, to já vidím. Jo? Jako oni jezdí ve 3 hodiny ráno? No, ale vidím, že to pořadí je takový trošku jako... To jako že mají zvláštní, že opravdu ve 3 hodiny slyším traktor z Rehnicí. Já jsem se právě lekla, tak já myslím, tak možná ho ještě nečetli. Tady bylo řečeno, že obec plán zimní údržby předtím neměla a myslím, že to, že tohle je první nějaký návrh plánu zimní údržby a vyvolalo to takovouhle diskuzi, tak si myslím, že pro mě to splnilo ten účel, protože teď se o tom můžeme bavit a dát dohromady nějaký smysluplný plán. Takže není ideální, je na čem pracovat, bude tam ještě hodně práce, ale tak aspoň se máme od čeho opravdu. To je taky nepsaný, to, co ty říkáš. Já se to říkáš plán, ty říkáš plán, když by byl. Nebyl, jako fungovalo to dobře, ale nebyl plán údržby, tak neříkej, že byl. Že nebylo to na papíře, ale jak si vítězil selský rozum, tak je někdy důležité. S náma četa přestala. Ne, tohle skoro, tohle je... Dobře. Takže ještě nějaký dotaz? Ještě někdo z občanů zastupitelů nějaký dotaz? Já se ještě zeptám, protože mě dneska trošku rozezdala informace na Facebooku, já vím, že jsou to sociální sítě. A po vesnici běží velmi klamavá informace o tom, že obec výrazně navýšila pronájem panu Proškovi u Plechu a asi by stálo za to zveřejnit. Já jsem
já jsem chtěl k tomu mít, protože bod restaurace u Koryků je samostatným bodem, tak jsem k tomu chtěl říct, ale můžu zareagovat i hned. Není to pravda a neudělalo to ani předchozí zastupitelstvo, ani my. Pan Petr Prošek podal výpověď z nájmu ještě v minulému zastupitelstvu, jak minulé zastupitelstvo, tak my jsme s ním se ptali, jestli je k jednání i snížení nájmu naopak, a tím hlavním důvodem je jeho, já nevím, jak to říct, opotřebení, je nejistá situace, únava z covidu, ze všech těch věcí okolo a nedostatek zaměstnanců, přesně. Takže není to pravda a není to pravda ani za nový vedení, ani za starý vedení. Nemyslím si, že jste mu chtěli navyšovat nájem, stejně tak jako my. Takže stejně tak jako my. Já jenom bych to doplnil, už to tam někdo z občanů upřesnil, tuhle informaci, takže ta fáma toho jednoho našeho tady stálého dezinformátora, který jak nakoupil, tak prodal, a ať si to dohledáme, tu informaci, tak už to tam někdo odkázal do těch správných mezí, takže myslím si, že kdo si to přeče, tak se zorientoval, že to není pravda. To je tam 3 dezinformátoře, ty klasický 3 dezinformátoře, takže není to pravda a myslím si, že se rozcházíme po všech peripetích dobré nebo s panem Zbogem. Probíhá jednání s Českou poštou a obsahem toho jednání je, že pošta nabízí odkupu ten dům nebo ten prostor, který obývá teďka, výměnou za nájemní smlouvu. Ale jestli k tomu odkupu dojde, tak nebo jak to všechno dopadne, tak určitě budeme řešit s vámi zastupiteli. A zatím, jakože bychom si řekli, koupíme to, tak to zatím nepadlo. A kdyby náhodou k tomu došlo, tak máte nějaké plány s tím areálem a s tím, co by se tam mohlo. To jsme taky nad tím diskutovali, je to ale zatím všechno věci spíš jako vlastně. Posledně jsem říkal, že jako budova pro štěnotu spíš jako můžeme ukončit diskusi. Přejdeme k dalšímu bodu. Rozpočtové opatření číslo 8. Prosím Šánku. Rozpočtového opatření číslo 8 2022. Důvodem rozpočtového opatření je úprava na straně příjmů a výdajů ve výši 2 167 000 Kč. Ta příjmová částka nebo příjmová část se plní hlavně teda proto, protože je tam příznivý výběr daní. Ostatní navýšení je v rámci čerpání, což je výkaz, který se za obec odevzdává každý měsíc. Paní účetní tam navýšila paragrafy podle čerpání a podle budoucího čerpání do konce roku. A to samé je teda na výdajové straně, zase je to v rámci čerpání FIN a částka, která nemusela být rozdělená, což je teda 1 954 700, byla daná na veřejnou správu na rezervu. To já se všechno, co bych k rozpočtovému opatření řekla. Bylo to v rámci, nebo jedná se o navyšování těch paragrafů, nešlo to dělat rozpisem mezi položkami, protože máme prosinec a ty položky už jsou vyčerpané, takže se navyšovaly ty částky a navyšovaly se tím pádem paragrafy. Takže to je asi k tomu rozpočtovému opatření. Zastupitelstvo obce Velké Příkopy.
příštími lety po projednání schvaluje předložené rozpočtové opatření číslo 8 rozpočtu obce na rok 2022, které je přílohou zápisu. Rozpočtovým opatřením dojde v souladu s ustanovením paragrafu 16 zákona číslo 250/2000 sbírky o rozpočtových pravidlech územních rozpočtů ke změně závazných ukazatelů rozpočtu obce. Rozdíl mezi příjmy a výdaji obce se nemění. Kdo je pro? Kdo je proti? A kdo se zdržel hlasování? Pro. Pro. Jsem pro. Návrh byl přijat. Bod číslo 6. Rozpočet na rok 2023. Schodek rozpočtu je kryt přebytkem z minulých let. Spolu s návrhem je zveřejněna tabulka významných akcí, které se budou realizovat na jednání zastupitelstva. Když zrekapituluju ty příjmy, tak daňové příjmy jsou ve výši 68 030 000. Nedaňové příjmy jsou 10 049 523 78. Kapitálové příjmy jsou ve výši 290 a přijaté dotace ve výši 17 086 022, tedy celkem ve výši souhrnu 95 449 600 korun. A pokud budu citovat výdaje, tak běžné výdaje jsou ve výši 71 378 920 korun a kapitálové výdaje jsou ve výši 67 860 000 korun, to znamená ve výši 139 238 920, a ten přebytek minulých let jsme použili ve výši 43 789 320 korun. Součástí, teda jak jsem citovala, je tabulka investičních, která samozřejmě návrh rozpočtu na 2023 je zveřejněn na paragrafy, tudíž schvalovat se v usnesení bude na paragrafy. Paragrafy budou závaznými ukazateli rozpočtu 2023. Pokud teda budeme, nevím, jestli budeme diskutovat tabulku investiční. Je to samozřejmě zásobník, který nelze vytvořit a zrealizovat teda jenom během roku 2023. Jsou tam akce, které byly už v zásobníku minulého vedení. My jsme je o nějaké projekty rozšířili. Jsou to projekty, které citovali zástupci výborů nebo prostě zastupitelé, kteří to považovali za prioritu, ale je potom opravdu na politické shodě, jestli se ta akce zrealizuje nebo ne. Bylo by se postupovat samozřejmě podle důležitosti. Musím ještě teda dále rozbírat, jestli mám teda říct jakoby ty priority, tak co jsme diskutovali s paní Doubkou, s paní účetní, tak priorita.
naše úvaha, že samozřejmě priorita je realizace tělocvičny, je teda uvidíme v jakém rozsahu. Dvojka je oprava ulice Májové podle projektové dokumentace, kde již začíná, nebo teda probíhá stále inženýring, není ještě stavební povolení. Trojka je dokončení rekonstrukce ulice Pod lesem. Čtyřka je dokončení víceúčelového hřiště u fotbalových kabin. Pětka a šestka jsou neinvestiční, teda pětka je neinvestiční příspěvky pro základní školu, které jsou nejvyšší 5 milionů 500 korun. Je to prosím vás částka, kterou škola od nás dostane na svůj provoz. Šestka neinvestiční příspěvky pro mateřskou školu je výše 2,5 milionů, také je to provozní příspěvek prostě na provoz mateřské školy, s tím se mateřská škola hospodaří sama. Sedmička je samozřejmě financování dopravy, které je ve výši 1,560 milionů. Osmička je vyrovnání právního stavu KB Immobilien, to znamená doplatek pozemku. Devítka, já jsem přeskočila nákup nemovitosti České pošty ve výši 6 milionů 500 a potom dále pozemky, areál pošty a KB Immobilien 150 tisíc. Jsou to pochopitelně, prosím vás, odhady, ale kvalifikované odhady. Je možný, že bude něco levnější, něco dražší. Takže to je v zásobníku těch investičních akcí a je to teda v těch kapitálových výdajích na té výdajové straně toho návrhu rozpočtu na 2023. Tak to je asi komentář k tomu návrhu rozpočtu. Já bych se teda vyjádřil k rozpočtu, předně říkám, že doufám, že příští rozpočet se bude sestavovat v jiném režimu, než se sestavoval v zastupitelstvu. Takže teda moc prostoru k diskuzi nebyl. Zopředu řeknu, že obec je lepší mít špatný rozpočet než žádný. Takže rozpočtový provizorium pro obec není nic dobrého. Já bych se chtěl na ten rozpočet spíše podívat z pohledu investic a oprav. Kde na ty opravy tam je relativně velmi málo peněz a ten rozpočet byl skládaný tak, že se dal vlastně kopie loňského roku, což teda se dělá, že se dělá nějaká kostka loňského roku. A plní se nějakýma představama další vývoje obce na další rok. A když se tady podívám třeba investice a opravy třeba kanalizací a vodovodů, tak na opravy kanalizace a vodovodů je tam zhruba 350 tisíc korun rozpočtu, což nám přijde velmi málo. Ale na jednání s dostupujícím provozovatelem vodovodů a kanalizací si posteskl, že by tam v termě přijedný čestle za bilion, tak se rozpočtuje. Takže říkám, že z toho pohledu ten rozpočet má své meze, kde jasně bylo rozpočtové opatření, že zastupitelstvo se nějak rozhodne, něco se chtít investovat. A chtěl bych poukázat na ten návrh usnesení, který tam je, jestli možná to bylo tady nečili vidět, ale jestli víte, co znamená. Znamená to, že v podstatě velkou rozhodovací část, základní rozhodovací část zastupitelstva, který má ze zákona, a to zacházet s majetkem obce, se přesouvá na radu. A já nevím, asi budu navrhovat to usnesení rozdělit na dvě, anebo tam vrátit to usnesení, které jsme schvalovali loni s napravou mocemi předaný na radu, protože jestli tady bere od zkoušení lety a vyhovoval nějakým provozním krokům obce, kde v podstatě se nezdržovalo vůbec nikde. Ale tady třeba v té větě je, že teda rada
má pravomoc rozhodovat o 5% schválených rozpočtových příjmů za rok. Třeba děláš 3,5 milionu korun. A nebo přesun mezi jednotlivými paragrafy nesmí přesáhnout hodnotu 50% finančních prostředků daného paragrafu. Což třeba u státní správy dělá přes 20 milionů korun. Teď si řekneš 4,5 milionu, tak asi nemůžeme... Na tady si to přečtěte. Přesun mezi jednotlivými položkami nesmí přesáhnout 50%. Ale zároveň tak... Ne. Věření předpisů. Jo, takže v podstatě tam, ale je to v podstatě dáváte radě velmi velmi ale 20 maximálně 5. Maximálně 5 a maximální je v rámci, to jsme tam ještě jednoho právě. Jo, já teda tam, se k tomu můžu. Vaše, ale to, tak je to, je to problém. Je to i tvoje pravomoc, tvoje zodpovědnost. Já třeba proto to nezvednu ruku, protože já si myslím, že zastupitelstvo ze zákon má jednu hlavní rozpočet schvalovat a zprávovat majetek. A jestliže prostě dáme radě, jestliže dáme radě prostě poměrně široké pravomoce na hýbání s rozpočtem, tak se... Ano, rozpočtové úpravy. Ano, mantinele 130 milionů. No. 5% schválených rozpočtových příjmů, ale když ti, ano, 5 minut, máš pravdu, ale v momentě, kdy ti rozpočtové opatření bude 30, Ne, 5% v rámci jednoho. Ano, my jsme si pozvali tady správkyni rozpočtu, že jsem tam to vlastně tu minulou pravomoc rady vlastně používám maximálně za celý to období asi jednou, že vždycky bylo to rozpočtové opatření větší. Tak to bylo prostě pro mě nevyhovující, nebylo to pružný v některých případech. A v některých případech to bylo i špatně citovaný příjem dotací, jak nás na to upozornila i kontrola. No ale tady z toho vyplývá, že to vlastně v podstatě to usnesení musí být jasně řečený, aby tady nevznikl si to každý vysvětluje jinak. Já myslím, že spíš to nevím, že to těch předchozích, že ten předchozí limit byl tak nízký, že jste vlastně neprojednávali proto, protože se téměř vždycky vlastně přesáhla ta částka. Proto se teď zvedá. Ty limity byly tak nízké proto, abychom běžné provozní věci nedávali na zastupitelstvo. Ale ty podstatnější věci, ano, jo, aby jsme nemuseli 20 000 dávat na zastupitelstvo. Ale tady teď z toho znění není jasně psáno, nebo z toho není jasně věc, jsou to dvě rozdělené věty, že v podstatě je to celý 5%, o to tady říkám, no pojďte to přijde. Tak 5% schválených rozpočtových příjmů za rok je za rok. Ano, kumulovat. A současně, a můžem tam dobře, a současně přesun mezi jednotlivými, nebo souhrně za rok. Tak uvedeš slovo. Prosím vás, já bych tam asi zvěra hlasila. No, tak máš slovo, Edna. Já bych tam doplnila, jestli je to teda problém, tak aby to bylo jako opravdu nesporné. Tak bych tam napsala celkové roční výši. 5% a zároveň, jak je těch 5%, tak přesto. Do celkové roční výše 5%. No. A zároveň. Aby to nebyly dvě. Tak jo, a zároveň přesun mezi jednotlivými paragrafy nesmí přesáhnout hodnotu 50% finančních prostředků daného paragrafu. Tam se jako přiznávám, že na té poradě, kam se teda nepřišel Tomáši, dobře, tak to právě jsem jako těch 50% na tom zeptala, já to tam původně nebylo. Jo, takže to ty si vyjasnili, protože jenom jsem ty upozornil na to, že opravdu zastupitelstvo má tu pravomoc. Ale já bych ještě prosím, jenom k tomu řekla, jestli můžu.
To přece neznamená, že dáváme radě pravomoce rozhodnout přidělit nějakou zakázku v rozporu s tím, co si schválíme, nebo bez toho schválení. To je úplně jiná věc. Takže o to, pokud zastupitelé schválejí investici, která není krytá daným paragrafem, tak rada může to opatření schválit. Pokud si řekneme, že chceme investovat do něčeho více, než je v rozpočtu, tak aby jsme se znovu nemuseli scházet a dělat opatření rozpočtového. To souhlasím, jo? Ne, to jenom jako interpretuji, tak já jenom upozorňuji na ten rozdíl. O provozní náklady, to bylo svět, ano? A ta evidence bude, ne, v rámci jednání rady, takže to se vždycky zveřejní. To musí bohužel, nebo bohudík se to dozvím, no, jako když si přečtu. Jo, taky tam ještě mohlo být, jakože prostě mohlo tedy usnesení bude informováno zastupitelstvo, největší zastupitelstvo, jo, to tam taky není. Nedostal jsem tam, nebo výbor nedostal nějaké odpovědi na položky, které jsme se ptali. Třeba dostaneme odpověď na těch 30 dnů. Ptali jsme se tady na detailnější rozklad položky 30,35, 50,69. Co to je schováno? Například. Kolik ještě jednou? Na zelení to je 50,69. Právě, co se všichni dostali, co jsem dával, co jsme dávali jako výbor. Jak je to řeknout, je tam hlavně pár v blokách, 70 tisíc povýsadková péče, potom kácení. A pak teda samozřejmě na této tý položce je víceméně všechny služby zeleně, kromě udržby. Jsou tam práce vězenky, která je docela prostranství. Vězenkyně tam. Vězenky. Mysleli jsme si to, ale... Dobře, dále, co mě teda tady trošičku s výborem zarazilo, ještě bylo to, že se nebude investovat do budov mateřské školky, kde v podstatě jsme skončili investice do základní školy a nějaký to nařadí mateřská školka, ty budovy, které potřebují minimálně ten kruháč, potřebuje rekonstrukci té přístupové cesty a potřebuje okapy. Na ty kruhový. Plus tam jsou další investice. A to není investice, to je zaprava. No, ale není to v rozpočtu. Paní ředitelka se může platit v jiné slovo. No, jako to nás překvapilo, to není. No, takže se tam, proč to tam není, jestli teda rozpočtový rezerv na prostě školky s tím má více lidí. A investice do té rekonstrukce, té částku, která by se 4 miliony to bude dělat dohromady. Všechny investice, které by se tam byly udělat, tak aby si mohli ještě tak zhruba 4 miliony korun. Dali jenom... Co jste nám nečili? Asi předali. Tam jenom tak nás tělocvičnu jste viděli, ale v tom rozpočtu, který se předkládal, tak na tom konci je napsáno a pravidelně je tam napsáno investice obecního úřadu a tam jsou, protože to jsou investice, protože to už není v rámci oprav a je to už víc jak 40 tisíc a větší náklady, tak je tam nejenom opravací rampy, je tam třeba i ty výpady, je to tam už několik krátký rok, ale to nevadí. Opravu toho okapu na kruhovém baráku nechce nikdo udělat.
protože se je to svazující, tam není klasický okáv půl měsíc, ale je tam účko a v okamžiku, kdy do toho šáhnou, musí šáhnout do střechy, která je z, a já nejsem teda odpovědný, z nějaký hmoty, v okamžiku, kdy se do ní šáhne, tak v ten okamžik ten náklad nejde jenom za okapem, ale jde i za krytinou té střechy. A ty máš na to rozpočet? Nemám na to rozpočet, proto jsem požadovala a požaduju to, a to jsem řešila teďka o prázdniny, že chci, aby tam došli zaměstnanci buďto stavebního úřadu, nebo někdo, kdo zodpovídá za budovy obecního úřadu, poukazovalo se na to podstatně díl, protože kterýkoliv klientíř na to přijde, tak řekne, že do toho nechce sáhnout, protože pokud bude chtít sundat jeden hák, v okamžiku trhne krytinu na střeše. Našel byste na to dělat, co mi dělali nějakou předety, dva roky zpátky, kdo je to tak, jsme dělali nějaký odhad, který vycházel nějaký peníze, ale říkal jsem si, že byla škola, a tak se tady to jako nebylo. A já jsem si teda nechal do účastní žárový teda poslat ten návrh na to rozpočtu a tam to uvedený na konci těch měsíce, že to dá to uvedený svůj. Takže to dává každý, že jsem si nechal. Je to zásobní? Já to beru tak, že v okamžiku, kdy bude to potřeba a budeme vědět podle nějaké kalkulace v uvozovkách nějakého projektu, tak byly ty rozpočtové změny, tak určitě se zažádá rozpočtovou změnu, ale já nejsem odborník a je opravdu na to potřeba, když už to žádný klientíř nechce dělat, pozvat nějakého odborníka nebo architekta, který se s tím prostě seznámí, zjistí tu situaci, protože ta oprava nelze provést ani z rampy, tam nikdo nepřijede. To je tak špatný prostor, že se tam nedá nec, musí se postavit lešení. A v případě, že se postaví lešení, opakovaně říkám, že když už se bude dělat jedna věc, tak by se mělo udělat přitom i ta druhá věc, v případě zateplení a podobně. Dala jsem to k zvažování, už asi to 2-3 roky zpátky. Já bych poprosila paní Jaroníkovou. Já jsem se jenom chtěla zeptat, že nevím, jak to máte, ale já třeba tyhle ty věci v práci řeším z rezervního fondu, takže ty máš nějaký, školka má nějaký rezervní fondy, protože mě třeba mě zřizovatel napřed nutí likvidovat si rezervní fondy, až potom můžu dodatovat to dalšího navýšeného rozpočtu. Školka má rezervní fond a ten rezervní fond byl šetřen na klimatizaci, po případě na balkon. Už jsou v současné době provedené klimatizace ve dvou budovách, čeká klimatizace třetí budova, ale protože všechno souvisí i s opravou tělocvičny a balkónu, nemá cenu opravit balkón a za půl roku zbourat, protože budeme dělat rekonstrukci tělocvičny a zároveň zase nemá cenu dělat balkón, a to když ta klimatizace měla být vyústěná na to, tak zase opět je to potřeba konzultovat s projektantem, potřeba, a to je investice a to není provozní náklad. Tam akorát je, že to je docela velký balík peněz a leží to absolutně nezhodnocený, to asi není na tom nějaký úrok nebo něco. Jinak my máme ztrácejí hodnotu, když řekne. Na mě třeba zřizovatel práce, jako, protože jsem velký školský poradenský pracoviště, nutí napřed zlikvidovat si fondy, veškerý nebudu ti další dotace. Máme fond rezerv. Ten fond rezerv je tam nějaká ještě částka, bylo v průběhu podle potřeby z něho čerpáno a byly ty peníze na to pomalinku jakoby uvozovkách každý rok na to přilejváno, ale bohužel ten fond rezerv nestačí na tu opravu. Ta oprava je tak rozsáhlá, že ty finanční prostředky na to nestačí. Částku, kterou tam máš? Oprava toho rampy. Oprava rampy, ale nemluvím teďka ale o rampě. Klimatizace zase. Ale já nemluvím o rampě. Já nemluvím o rampě. Já teďka mluvím o budově prvního pavilonu. Rampa je druhý pavilon. Ta se rozbila, je rozbita během tohoto školního roku nebo tohoto kalendářního roku. Byly na to přizvané firmy. Dokonce máme nabídku od rodičů.
kteří dělají ve stavební firmě, nabídli, že pokud neřekneme z jakého materiálu, po případě, že nám i za spolufinancují, je to v jednání, ale to je úplně jiná záležitost. To není, nemá spojitost s tím, to, co teďka jsme se bavili. Já teda tady k té diskuzi bych chtěl říct, to tady můžeme diskutovat do nekonečna, protože nikdo to před sebou nevidíme, ani kolektiv rezervních fondů výčet všech nedostatků, tak já teda navrhuju, ať je teda předložený, teď nevím, jestli ředitelku mateřské školky nebo jak to přesně tady ale ať je teda předložený návrh, co tam je za potřeby, co tam je za problémy, jak kolik je rezervní fond, nějaký plán, co je priorita číslo 1, co je priorita číslo 10, a pak se můžeme bavit o tom, kolik nestačí rezervní fond a kolik teda případně bude přispívat obec, protože jinak tahle debata je o ničem. Schválně nebyly ani tyhle ty klimatické podmínky. My jsme nikdy tak nikdo potřeby neměli. Ten fond rezerv je tvořen vždycky ze zůstatku každého roku podle hospodářského výsledku. Ani účetní a všichni zaměstnanci obecního úřadu vědí, jakým způsobem se fond rezervní tvoří. Ten fond rezervní se tam tvořil tak, kdyby nastala jakákoliv havárie, a to samé, kdyby teď se nastala havárie v kontrolně, tak aby jsme měli z čeho zaplatit. A není to o tom, že ty peníze tam asi necháváme a utrácíme za něco, co není. Pokud je vytvořen fond rezerv, tak dle zákona já musím nejdřív předstoupit před zřizovatele a zažádat, zda můžu vůbec fondu rezerv čerpat, pokud je vytvořen. Tento fond se tvoří vždycky pouze se souhlasem zřizovatele. To není můj výmysl. Ta částka, která tam dneska je, já vám nepovím, protože tady a mě nenapadlo, že se na to budete dotazovat, jaká tam částka dneska je, nejsem schopná říct, jaká tam je, ale je to finanční částka, kdyby náhodou se stalo a praskla voda, nebo nedej Bůh, jiná další kalamita, katastrofa, tak tento fond byl vytvořen z těchto důvodů a vždy byl maximálně použit z důvodu toho, že na opravu rozsáhlejší finančního obnosu se po případě z tohoto fondu čerpalo. Já jsem chtěla opravit balkon i tělocvičnu z tohoto fondu, bohužel cenová relace a současná doba bohužel zapříčinila to, že tento fond na toto nestačí. Proto je to dáno nad rámec, ne nad rámec, ale pod rozpočtem. V rozpočtu jsou dané finanční prostředky, které jsou zažádány k běžnému provozu mateřské školy. A pod tím je napsán odstavec investice ze strany obce a jsou tam vyčísleny. Po případě, pokud obec zváží a bude mít možnost, a tak jak to tady předtím Tomáš řekl, že prioritou je tělocvična základní školy a stále tvrdím, že prioritou je tělocvična základní školy, tak tam bylo dál psáno, že je potřeba zvážit. Jestli mám opravit balkon s ránem za 200 nebo 500 tisíc a bude to pořád jenom balkon, který my vůbec nevyužíváme, anebo to teda s něčím spojit, a aby se to zúžitkovalo a mělo to nějaký smysl a mělo to nějaký význam pro mateřskou školku, nejenom balkon za 500 000. Já znovu říkám, rezervní fond, že existuje, je zcela logický a správný. Já znovu říkám, jako, tak ať je nějaký materiál, který to jasně to jmenuje. Ten tam je na obecní úřadě. Já samozřejmě tu jsem nás, ale stejně tak předkládala i paní ředitelka ze školy a nelze opravdu toho zásobníku jako vydat úplně všechno,
Já to respektuju. Já to respektuju. Samozřejmě, pokud bude možnost vůle a to se vysoutěží teda firma, tak se to zařadí, anebo se to zařadí prostě později, jo, ale to, o tom, že bychom to nechtěli udělat. Já to respektuju, protože já jsem vždycky kapsala, že budu připomínkovat rozpočet, i protože jsem se nemohla dostat a pak už nebyl ten prostor k tomu, tak já to respektuju, od toho jsou rozpočtové změny a v případě, že bude potřeba a bude havárie, uvozovka nebo něco takového, tak předpokládám, od toho jsou rozpočtové změny, že přijdu, tady vám předložím, ale je to o tom jednání, ale já předpokládám, že nejdřív přijde teda někdo, nějaký ten projektant nebo někdo, kdo zkonstatuje, zjistí, jaký je stav teda a podle toho budeme řešit další kroky. Já nejsem stavitel, já jsem dala podnět k tomu, že je to potřeba řešit. No, když se správně Kamila ptá, jestli projektant zase sežene ty nebo my, samozřejmě. No, asi protože já jsem jenom jakoby... Kooperace. Dobře, já ale jak už to nájemce nebo... To samozřejmě, tak, ale ty máš přeci ve smlouvě o tvojí půjčce, že se máš o ten... Já vím, starat. Ale třeba už z toho rezervního fondu byl placený projekt, který taky nebyl levný. Ale normálně ve škole se projekty platily z obecního úřadu. Tak pokud se platila projekt, která ze svýho, tak ti to asi vedení mi řeklo, že si to máš zaplatit. Já jsem neměla s tím problém, dobře, já jsem neměla problém, já jsem na to přistoupila. No, ale teď budu říkat, že... Zrovna na provozní věci, že jo, samozřejmě. A ještě navíc vedu škol. Já mám teda představu takovou, a mělo by to tak být, že investice jdou teda za obcí, provozuje za vámi, a i kdyby teda krásně se neměla prostě, to chcela se lepší přípravu na příště. Na krásně teda finanční prostředky na tom příspěvku na provoz a víme, že budeme dělat provozní výdaj, který bude představovat to a to a to, tak my ti na ten provozní výdaj už jako dáme, navýšíme ti to víc než obvykle, jak ti dáváme o ten provoz. Pochopitelně, já chápu asi, co chceš říct, že na to nemáš lidi, kteří to budou hlídat, jo, většinou teda, nebo to, o čem ty mluvíš, si myslím, že jsou tak sofistikované věci, že to bude prostě na klíč. Jo, takže tam nebude žádný asi koordinátor, ale ta firma bude vědět, co má dělat, bude mít jasné zadání a bude na to smlouva o dílo. Takže to bude prostě dodávka celková. Jako, jo. Takže bude to určitě v nějakém prázdninovém čase, protože to bude spojené s tím provozem, že jo, ty musí zajistit provoz od záření. Ale já se nebráním rampy, já se nebráním ani to se myslím, že jde za tebou jako bez diskuze, teda rampa určitě. Já říkám, že tomu no. se nebráním. Jo. Já jsem chtěl jenom k tomu rozpočtu, že v podstatě tady se dostal do ruky v podstatě návrh rozpočtu jak ze školy, tak ze školky. A právě mi to je překvapilo, že třeba ty mateřské školky, tady jsou jasně vyjmenované plánované rekonstrukce investice obce. A je tady 1, 2, 3, 4, 5, 6 odrážek. A ani jedna odrážka se v tom rozpočtu jako nám neukázala. Tomáš, je tam, jestli si teda čet na pěřinu takhle pozorně, tak se jde prostřed určitě i základní škola. No, tam taky jsou věci, ano. Základní škola nemá v zásobníku všechno, co se prostě navíkalo. Je pravda, ale aspoň to tam na škola, tam nemá vůbec nic, jo. Ale to je po mně. Já bych teda chtěl jenom uzavřít ten rozpočet z pohledu finančního výboru. Příjmy obce, které jsou vyčísleny na 93 milionů korun, jsou reálné, jsou očekávané a myslíme si, že plus minus takové finanční prostředky s ohledem na výnosy z možných peněz, prostě bychom mohli dosáhnout. Tedy bychom jenom apelovat na to, aby ten zásobník těch plánovaných investic, které právě teďka budete schvalovat, ale se to tady velmi zodpovědně a nebrali se tam v podstatě bez hlavy položky, teda tam, kde tam vyka jsou, co mám ty české, jak jsem vždycky udával. Ale to nemusí být jenom do české. Ale je tam milion korun do investice, ale na opravdu, že tam 300, jo? Tak jo, takže... Ale proč na opravu, když opravdu by měli jít za Berounem? Mluvili jsme se o tom, že všichni. Ne všechny, jasně, ale... Prioritně opravy jsou prostě provozní. Čeká nás tam velké provozní výdaje, nás čekají teďka na srdci, že tak zavadlo 3 roky. Takže na to pozor. A taky nás tam překvapilo, až že v posledním rozpočtu nebyly žádné investice na energetiku a soběstačnost, které tady jako byly poměrně hodně diskutovány.
bylo tam příliš mnoho peněz, jako výbor jsme vedli 2 miliony korun a dále tam jsou. Takže ty finanční prostředky také by se mohly použít právě na energetiku a na sdílení elektřiny, protože od 1. ledna už je to schváleno, už se konečně bude moc komunitně zpracovávat elektřina se soláru a se těch zdrojů, už se nebude muset prodávat pouze ČEZu, ale komukoliv, a nebo prodávat třeba sousedům. Takže konečně to bude legislativa a konečně se bude rozhodovat. Takže z pohledu rozpočtu příjmy jsou očekávané a na výdaje jsou prosím velmi nedřebný. Protože vlastně by jsme poměrně obrovský. Ta rezerva, která tam je, tak když odečteme tu dělotřičnu, která pravděpodobně s tou stavě vyslýkáme, s příčem se asi začne realizovat, tak doufáme, tak je ta rozpočet. Takže návrh usnesení. Zastupitelstvo obce Velké Přílepy po projednání schvaluje předložený rozpočet obce Velké Přílepy pro rok 2023 v paragrafovém znění. Předpokládané příjmy činí 95 449 600 korun českých a předpokládané výdaje činí 139 238 920 korun českých. Schodek rozpočtu je kryt přebytkem hospodaření obce z minulých let ve výši 43 789 320 korun českých z položky 81.15. Schvaluje jako závazné ukazatele rozpočtu obce pro rok 2023 jednotlivé paragrafy rozpočtu. Zastupitelstvo obce stanovuje radě obce Velké Přílepy rozsah pro provádění rozpočtových opatření dle paragrafu 102 odstavec 2 písmeno a zákona číslo 128/2000 sbírky ve znění pozdějších předpisů do celkové roční výše 5% schválených rozpočtových příjmů za rok a zároveň přesun mezi jednotlivými paragrafy nesmí přesáhnout hodnotu 50% finančních prostředků daného paragrafu. Změn provádění pravomocí radě Velké Přílepy bude dána na vědomí zastupitelstva obce po nejbližší zasedání. Zápis rady obce musí být. Jako můžeme to tam dát, tak ničemu nebrání, ale... Já to nevím, že to dát nevím. A tak tam bude, rada bude o přijatí. Hlasujeme o návrhu, který jsem přečetl. Já jsem nemohla.
Další bod je dotační program obce na rok 2023. Tak už tady zaznělo na začátku, že dotační program bude dvoukolový s maximálním finančním čerpáním 350 tisíc korun českých. První období na podávání žádostí bude 16. až 31. ledna včetně a druhé 15. až 31. května 2023 včetně dle pravidel dotačního programu. Návrh usnesení. Zastupitelstvo obce Velké Přílepy po projednání schvaluje předložený program pro poskytování dotací podpora spolkového života v obci v roce 2023 a program pro poskytování dotací jednorázové projekty v roce 2023. Schvaluje objem finančních prostředků vyčleněných v rozpočtu obce pro rok 2023 maximálně 350 tisíc korun českých. Pověřuje starostku obce k vyvěšení těchto programů pro poskytování dotací. Kdo je pro? Kdo je proti? A zdržel se? Návrh byl přijat. Bod číslo 8. Víceúčelové hřiště dodatky. Poprosím, Jirka. Důvodová zpráva. Zastupitelstvu obce byly předloženy k podpisu dodatky číslo 4 a 5 smlouvy o dílo zhotovitele číslo smlouvy teda 128/2021. Smlouva byla uzavřena dne 15. prosince 2021 se zhotovitelem společnosti S-Vision SRO IČO 044-74-694 na dílo víceúčelové hřiště v obci Velké Přílepy. V dodatku ke smlouvě o dílo číslo 4 v platném znění, včetně dodatku, jsou vyčíslené uznatelné méně práce a více práce ve výši minus 566 901,39 Kč bez DPH, vyzměnový list číslo 1. A v dodatku číslo 5 k SOD v platném znění včetně dodatku jsou vyčíslené neuznatelné více práce ve výši 296 479,75 Kč bez DPH, změnový list číslo 2. Připravili jsme teda tabulku, která se myslím teda, že říká vše. Já to asi shrnu v podstatě tím, že se nemuseli překládat sítě, tak došlo k těm méně pracím. To vidíte v tom sloupečku číslo 4, 982 tisíc se víceúčelové hřiště zlevnilo, naopak jsou tam některé více práce, které jsou za plus 415 tisíc, jenom aby jste si nemysleli, že za 415 tisíc jsou tam nové práce, ale třeba jedna z položek je, že nebyly k sehnání mantinely z sibirského modřínu, takže jsme museli dát minus 130 tisíc mantinely a plus 125 tisíc jsou teď z nějakých KB hranou. Takže není to o tom, že by skutečně se dělalo za 415 tisíc navíc. Já tady mám ty změnový listy samozřejmě sebou. Celkově prostě, když to shrnu, tak celkově se celkově se víceúčelové hřiště zlevnilo i s tím, co je tam navíc doděláváno, což jsou chodníky, betonová dlažba před kabinama, tak i tak je hřiště levnější o nějakých 270 tisíc korun.
Docházkový systém se řeší, jsme popravdě řečeno dodavatelem stavby od něj odrazováni, protože prostě oni provozují x hřišť a pouze na jednom jediném to mají. V každém případě stavební příprava pro ten docházkový systém je udělaná, tak jak to bylo hotový, a teď se řeší provoz vůbec, jak bude to. Takže neříkám ani ano, ani ne, docházkový systém je v řešení. A je připraven na to, aby tam mohl být ten systém bez... Jsou tam natažené chráničky a jsou připravené kování v těch dvízkách tak, aby tam bylo možno domontovat elektrické zámky. Ne, já jsem se rozeptala, jestli ho nechtěli, tak je stále 5 let. To bylo v diskuzi.
začne, než se teda rozdělí to na dva. Ještě já vám tam opravím začátek toho usnesení, nebude to obecná zastupitelnost. Návrhy usnesení, takže návrh usnesení první. Zastupitelstvo obce Velké Přílepy po projednání schvaluje dodatek číslo 4 k smlouvě o dílo S Vision IČO 04474694 v celkové výši 4 650 219,61 bez DPH, přičemž změnový list číslo 1 je ve výši minus 566 901,39 korun českých bez DPH. Celková cena dodatku číslo 4 je 5 626 765,73 Kč. Kdo je pro? Můžu teda přečíst druhé usnesení. Zastupitelstvo obce Velké Přílepy po projednání schvaluje dodatek číslo 5 k smlouvě o dílo S-Vision IČO 04474694 v celkové výši 4 946 699,36 korun českých bez DPH, přičemž změnový list číslo 2 je ve výši 296 479,75 Kč bez DPH a jedná se o neuznatelné práce. Celková cena dodatku je dodatku číslo 5 je 5 985 506,23. Já mám k tomu námitku, protože když jste napsal, že se jedná o neuznatelné práce, by znamenalo, že neuznáváme. To jsou neuznatelné náklady. Prostě do toho zahrávě. Jo, ta formulace Kdo je proti? A zdržel se. Návrh byl přijat. Další bod, obecně závazná vyhláška o místním poplatku za odkládání komunálního odpadu z nemovité věci. Tomáš, jestli chceš ty, nebo můžu já být. Tak já začnu a když tam tě poprosím, jestli mě doplníš, protože jsme to dávali dohromady spolu. Důvodem vydání nové obecně závazné vyhlášky obce o místním poplatku za ukládání komunálního odpadu z nemovité věci je revize vstupních nákladů. Obecně závazná vyhláška je vydávána na základě paragrafu 14 zákona číslo 565/1990 sbírky o místních poplatcích. Ve znění pozdějších předpisů dále jen zákon o místních poplatcích a v souladu s paragrafem 10 písmeno D a paragrafem 84 odstavec 2 písmeno H zákona číslo 128/2000 sbírky o obcích obecních zřízení.
ve znění pozdějších předpisů. V roce 2020 byl poplatek 53 haléřů za litr svezeného odpadu. Návrh na rok 2023 je 60 haléřů za litr odpadu. Ten návrh je o 13% vyšší, vychází z kalkulací tak, aby prostě doplatek obce i v roce 2023 byl ve stejných dimenzích jako v letech minulých. Celá tam není. Není tam to váší proto, protože jsme zjistili, že tam je spousta chyb, jako třeba, že letos byl poplatek za biopopelnici 600 korun, 700 korun, a on byl 600 korun, a to mě, takže já, jako dneska mě bylo ta tabulka prostě. Ne, jenom říkám, že je škoda, proč tam je vyčíslení zhruba ty náklady, který ti dělá, zhruba ten náklad obce, že v poslední leta se snažíme ty náklady obce na ten odpad, že někde je pod 3,4 milionem korun za rok, že ten vyplácí na odpady zhruba 3,4 milionu. Je potřeba říct, že ta cena vychází ze smluv s FFS Regios, která v příštím roce končí, a ta za asi 4 roky byla, tam předpokládala nějaké navýšení cen v rámci času. Tomu byly dva dodatky, které řešily navýšení ceny mimořádné. A já říkám, že se těch vstupních čísel a těch počet správných nálepek na popelnice vycházel nějaký příjem, a pak se do toho zahrnovaly prostě veškeré náklady na komunální odpad, který v součtu měl být zhruba někde 650 tisíc korun minus, tak aby to odpovídalo nějaké rozumné ceně za svoz. Samozřejmě by se to moc nelíbilo, tady navýšení se moc nelíbí. Já tady jenom bych chtěl říct, že toto navýšení, který je tady bylo 13%, tak je to zhruba 330 korun na nejběžnější popelnici, 120 popelnici v Bídě, vychází to 3744 korun, jestli si dobře pamatuju. Můžeš tam prosím dát to za tam jenom chci na to upozornit, že počet těch nálepek, které se nám přelí do 14-denního svozu, může být výraznější, a pak samozřejmě máme ztrátu na vstupu, a náklady jsou v podstatě stejné. Ten příjem vždycky je důležitý zachovat, takže z toho pohledu bych byl opravdu opatrný na to navyšování. Možná bych zvážil nové koncesi, která nás čeká na sledujících měsících, a takový jiný způsob koncesi, která je minimálně způsob pádu. Takže to asi byly letos nám poměrně vylítly na obci běžné komunální odpady. Nevylítli. Takže tam 460 tisíc. Ano, a loni bylo 390. No, tady 150 tisíc, 232. Ty jsem to dneska všechno přepočítávala, ověřovala, a to tam máš chybnou, tam byla chyba v té tabulce, co jsem předkládal pan Hanzel. Dobře. Jo, dopočítala jsem se do těch videů, co byly na konci roku, takže. Takže jako minulý rok byla někde zhruba 760 tisíc ztráta. Teď je asi 720. Teď je zhruba nějaký 720, podhád do konce roku, to se ví, přesně tak. A podle skutečnosti, že bych tam dotýkala ty další náklady, tak bylo trošičku větší než ani. S tím navýšením, co tady se nabude těch 60 hlídů, tak se dostáváme znova zhruba na nějakých 750 tisíc.
státy hřiště, protože je to opravdu pokud tím nákladů nejvíc těch samých vězí. Já jenom teda doplním to, co ty jsi říkal. Skutečně u toho nejběžnějšího svozu, což je 120 za týden, tak dochází k navýšení o 437 korun, což je koruna 20 na den. Jenom pro ilustraci, u 14 denního svozu je to 60 na den. Je pravda, že když jsme se jako sešli, tak jsme se v tom poplatku jsme se dělali do Polaris. Ano, a ty, když jsem to dneska schválně počítal, když jsme se bavili, tak jsem spočítal, že jsme se v tom poplatku reálným minuli asi o 60 korun. Ten halíř je asi 60 korun. Takže jako nezávisle na sobě dohromady, tak jsme se sešli. Já bych se jenom chtěla tomu zeptat. Jako rozumím tomu, že nárůste inflace, že Česká národní banka deklaruje inflaci zhruba někde na 18-19%, tak to ani kteří tady tomu rozumí. Ale chtěl jsem se zeptat, jestli vedení obce jako rada se bude zabývat třeba dneska je 19%, tak si to myslím. Ale do budoucího, když si budou nějak ohledněný rozdíly mezi tím, kdo je skutečně rezident a kdo rezident ve velkých příjmech není. Ale my vlastně platíme za odvoz. To rozumím, ale tady ty poplatky budou platit kteří mají nemovitost. A majitel nemovitosti bude rezident, to znamená, že přihlášený k trvalému pobytu ve velkých přílepech, anebo je nerezident, protože má trvalé bydliště někde v Praze nebo někde jinde, kde je mu to prostě umělejší, výhodnější, má k tomu nějaký osobní důvody. A vlastně ta obec, jednak za ty občany něco dostává a jednak je to důvodní. A uvažovalo se o to, že se udělá vlastně, že se ti rezidenti zvýhodní. Rozumím tomu, že 19. prosince, ale chceme tady si do budoucna se s tím vyjádřit. Podle si, je to koncese. Ano, tam se bude pravidla. Teďka máme v podstatě vysoutěženou, máme v podstatě platbu na nemovitost a máme na to obecně závaznou vyhlášku, která určuje prostě tu v podstatě dání, ty poplatky. A už bohužel nejde, asi tři roky zpátky, už šlo, nebo tři roky zpátky určitě, by se zastupitelstvo mohlo rozhodnout, tak mohlo třeba zvýhodnit 14. skurs. To už tady, bohužel to bylo vyhlášku, to bohužel dojde, je tam daný přesně poplatek za litr svazený odpadu a vy si koupíte maximální množství odpadu za rok, který vám může být vyvezený. To znamená, když si koupíte ten nejdělnější svaz, který tady máme, což je asi zhruba 380 míst v obci, že jednou týdně 120 v Ukrajinci, tak se ten poplatek počítá sazba krát počet týdnů krát 120 litrů. Takže se tam ani bohužel nebude výhodně třeba ta velká 11 tisícová popadnice, a přece zase 11 tisíc krát počet svozů a přitom ten 3/4 milion do toho vkládáme, to už je samozřejmě z peněz občanů, kteří jsou vězni. No ale ta vyhláška to neumožňuje, nemůžuje dát slevu ani rezidentovi, ani to, co říkal teď Tomáš, za 14 denní svoz, který bychom preferovali třeba i do budoucna. Tak co s tím uděláme? Darovat si s tím dopředu. Co s tím uděláme? Myslím si, že to asi není na pořad teda toho dneška. Tak nějaký příspěvek. No říkám, mě teda obce to řeší darovacími smlouvami o tom dopředu. To jsou tak malý obce, že se to dá. To mají z jiného důvodu, aby to nechápí, tak radši zrušili, že jo? V lednu máme první zkusku s lidmi, kteří nám s tím budou pomáhat. Tomáš. Ale dokdy musíme mít smlouva končí do 30.1.24. Ano, za rok, za 13 měsíců končí smlouva. To, co teď odsouhlasíme, tak bude žádný rok. A pak už není smlouva. Máme rok, máme za 13 měsíců končí smlouva. A začínáme v lednu nějakým povídáním. Takže já si myslím, že to je opravdu tak, že se musí být nejpozději někdy v březnu 2014.
aby se skvělo. Já jsem si tady měl, teď by měla být nějaká pracovní debata na to, jakým způsobem ty, ty komodity budeme svážet, jaký systém chceme. A na základě toho systému se potom musí vzít ta koncese. Musíme tím odmítat. Takže máme tak dva měsíce na to se dohodnout. Na způsobu svážení odpadu, aby se stihla vypsat koncese a vysoutěžit se to od 1. února 24.15. Tahle ta skládka nekončí, zatím pořád má otevřené řízení na zkapacitnění nebo navýšení šáže, takže správně to zatím je ukončený, nicméně náš odpad se nevozí se na skládku a na vývozí. Protože to je zakalupa, protože potenciál kapacitní kterého zbývá, samozřejmě a svůj odpad na své náklady si spočítali, že určitě zaplatí naftu a lidi, aby se odvezli na svůj další stávku, když jsou samozřejmě. A to navýšení, určitě jsou nějaké zásady, asi možný nějaký jedna až tři varianty, když to nevěděl, koncepčně, jak tomu postupit. A to si myslím, že jsem si mohl dát na postupit, asi samozřejmě na poradu, určitě, a ať se to trošku, jak to bude probrat, jak to podmáhá. Tak, můžeme přijít návrhy, jsme si. Můžete rád přečíst návrh usnesení? Návrh usnesení. Zastupitelstvo obce Velké Přílepy po projednání schvaluje obecně závaznou vyhlášku číslo 1/2022 o místním poplatku za ukládání komunálního odpadu z nemovité věci. Tato obecně závazná vyhláška určuje sazbu poplatku za odkládání komunálního odpadu z nemovité věci na 0,60 haléřů korun českých za litr komunálního odpadu a nabývá účinnosti od 1.1.2023. Nemáme vyhlášku a čísla vyhlášky přiděluje centrální státní registr, kam tu vyhlášku musíme nahrát. Číslo my jsme z vyhlášky z toho návrhu museli odstranit, protože nám bude přiděleno jiné číslo. Ne, ona to bude jednička, ale číslo by trošku jiný. V jiném formátu. Jasně, 1/21/22 třeba nebo. Dobrá, nemusím asi číst teda celý. Jo, takže jenom vypadlo to číslo té obecně závazné vyhlášky. Nemusím to asi číst. Tak můžeme hlasovat. Kdo je proti? A kdo se zdržel hlasování? Pro. Návrh byl přijat. Bod číslo 10. Já mám návrh 10 minut přestávky. Tak si to odhlasujeme. Jedeme dál. Tak pod číslo promiň. Já se tam hlasovali, bioodpady teda zůstávají na stejné cíli. Ano. Ono to tam, pardon, to jsem nezmínil. Bylo to v té tabuce, s bioodpady se nic neděje. 600 korun a 1100 korun zůstává. Tak, desítka. Schválení zadání koncesního řízení na provozovatele 2.
Tomáši. Dobře, v podstatě tohle to je věc, která tady běží už poměrně hodně dlouho, kdy jsme na třech kolech spalovacího řízení obstavili spalovacího zákona na fondu, kde se nám tady podařilo dát nějaký kompromis o tom, protože máme souhlasné stanovisko se zadáním, takže teďka omlouvám se sám přistupně zpostřelačním předávečem, protože s tím hodím, že teď dotáhli v konce poměrně ostatní sáhlí. Posílám se vám, že takhle po tom 12. když jsme tady to zavíjí razítko, že můžem vlastně ty čtyři dokumenty, co byly podstatní k tomu předpisu, kde teda procesní řízení bude na 9,5 roku. Na 9,5 roku se v prosince, on se třeba zdál, že je žádná, tak jsme ustoupili. Stejně tak zajímavé jsme ustoupili z toho, že cisterny je provozovatel jedný vlastní. A dostatečné poštu, kdy jsme minimálně mít pět cisterem přes větší místa, kde by někde měl jako jiné jako průšvihy, tak aby vždycky ty tři cisterny byly podříhaty, tak to se zdálo strašně diskriminační. Takže jsme ustupovali, že si ho můžou pájmout, že ty cisterny nemusí být tady v místě, nebo dát do 30 minut na vezení a 50 minut. A takové věci jsme tam řešili. Asi největší kámen úrazu byly chytré odběry. Takže to jsme ale sice vybudovali. Se slyšel, že za 1,5 vůbec máme takže to je dokázá odčítat citaní. Takové věci jsme řešili s kontentem, která se řešil procesní. Takže máme schváleno, máme zadané razítko, jelikož jsme ještě pořád pod dotací, tak zase to ostatní chvíli s panem předsedem jako tady v procese, jaký bude další postup. Když to jste, že schválíte, jsem domluven, z Verbel, který to svůj dělají, že ještě dneska, to bude se ve listníku zakázek, aby se to pak popsalo, ve čtvrtek bychom zařejmili koncesi, protože tam zase hrajeme na minimální lhůtu, která je 30 dní. V momentě, když se nám tam bude odvolávat dotazy, tak se to prodlužuje na tu lhůtu další 30 dní. Takže jakož máme koncesi zařejmě koncem června, tak to bude tam už na krku. A potom ten fond nám to zdržel takže to asi tak v rychlosti bude to minu, administraci jsem, zakázka tam je založená, je ta veřejná, ten, kdo má si čistou minu, tak už tam vidí a administraci se přidá podle toho slovy, který mám v zaměstnanci. Zmíněna za pětičlena hodnotící komise, je tady otázník ještě asi u pátřího člena, minimální část člena. Potom paní starostka budeme se jmenovat pro pět členů, bude se to dělat, vyhodnocovat se to bude začátky na pověd letná únoru, což je dobře. Takže do té doby je musí být prostě hodnotící komise. Já bych zvažoval, že jsem to zkoušel. Je to pozor, bude to podívat většinou v Praze. Jo? Podle toho, proto většinou cítíte VRV, jako na obecní úřadě. Takže jako nebude to všechno přílepé. Tak to měl ještě zeptat, jestli jeden dotaz, myslím, že jsem to posílal jako připomínku, jestli to je nějaký problém nebo ne, a to je zadávací lhůta, která je tady pro stanovená přes 20 dní. Já mám dojem, že v jednom kole nám to zkrachovalo na tom, že nám propadla zadávací lhůta. Tak
jsem navrhoval místo 120 místo 80. Takže jenom je to, to byla dost škoda, že zrovna na tom parametru to skončilo. Jestli je to možné upravit, opravdu bych to na 180, jestli to není nějaký problém, jako by procesní. Přece jenom je to na 10 let a ten čas nás jako by... No, to může dát, ale pokud si to dáme do toho usnesení, tak to bude zápisu. Jenom upravit tu zadávací lhůtu na 180. Návrh usnesení. Zastupitelstvo obce po projednání schvaluje znění zadávací dokumentace pro veřejnou zakázku, kterou je koncese na služby pod názvem Provozování vodohospodářské infrastruktury ve vlastnictví obce Velké Přílepy a současně schvaluje zahájení koncesního řízení dle části 8. zákona číslo 134/2016 sbírky o zadávání veřejných zakázek ve znění pozdějších předpisů, konkrétně paragrafu 180 a následně ZZVZ. Veřejný zakázek. A nechtěli jste si doplnit? Může zadávací lhůta bude 180. Protože je to rozdíl proti tomu materiálu, který je. Zadávací lhůta v dokumentech bude změněna na 180. A teda doplněná je věta, zadávací lhůta v dokumentech bude změněna na 180 dní. Můžeme hlasovat? Kdo je pro? Kdo je proti? A kdo se zdržel hlasování? Návrh byl přijat. Setkání bod číslo 11. Setkání obcí na linkách 316, 350 a 409. Předkládá Eva Aulická. Já bohužel teda čekám na další bod jednání, jak to vidíte. Nicméně já jsem k tomu napsala důvodovou zprávu a v podstatě jde o to, že jsme se na dopravě bezpečnostním výboru vlastně shodli a doporučujeme, jestli by paní starostka mohla vstoupit do jednání s obcema a vydavit se, že tam považujeme za důležité, aby v rámci jednání obcí byly definovány požadavky na zlepšení provozu, kdy považujeme společné požadavky všech obcí ze silnější pozici při vyjednávání s obcema. Doporučujeme, aby byly vyvolány oddělené schůzky, kde provozované plyny a setkání s obcemi probíhaly v předstihu, než bude to vyvoláno jednání s obcema. Jsou tam ještě další body, protože my jsme se podrobně zabývali jednotlivými linkama. Domníváme se, že linka 409 je nerentabilní, že opravdu nesplňuje tu podmínku vůbec té vize hromadná doprava. Vzhledem k těch počtu, ale přesto jako, když nemáme ten dopravní průzkum, tak myslíme si, že předtím, než se cestou s tou linkou bude dělat, tak je dobré znát vlastně výstupy od provozovatele nebo od dopravce, jaký on eviduje vlastně pohyb těch občanů, protože je to nemalej náklad rozpočtu a možná by se dali ty peníze efektivně využít na přetrasování té linky nebo doplnění nějaké jiné linky, která je více využívaná občany. No a na základě těchto věcí jsme vlastně byli dvě hlavy usnesení. Jeden je, že právě žádáme, jestli byste průběhli na ten leden, mohly být zvolány ty schůzky a na
na druhý, že žádáme, jestli byste mohli požádat opět Vesetlé IVSK o poskytnutí po případě provedení dopravních postupů na jednotlivých etapách, protože nevíme, jestli je mají, oni by je asi měli mít, ale pokud je nemají, tak aby je mají. Tomáš? Já bych chtěl doplnit dvě věci. Skoro polský, někdo z hospitalství IVSK, proběhla tento budov v pondělí v Hlubicích, to je 465, která má přímou vazbu na 316, kde se jednalo o, nebo důsledkem by mohlo být navrácení 316 na původní trasu v Trampe, tam škol. Nicméně se tam na tom jednání, co jsem mi teda vneslo, co jsem se na tom informoval, to mě výkladně ve dvou zdrojů, tady je to potvrdil, že IDSK, jak je název, vybudovaná doprava Středočeského kraje, hájí zájmy ne obcí, ale pouze Středočeského kraje. Ale nic nemění na tom, aby jsme to se... Já vítám, ty jednání vítám, oni vždycky byli konstruktivní a byli konstruktivní do doby, když přišel Středočeský kraj se standardem. Kde prostě všem řekl, tak tam budete platit. A Tomáši, to není jenom o tom, kolik se platí. Já nevím, ale nechci si vydomluvit. Takže tam v podstatě potom spadlo veškeré pravidla, které jsme mezi obcemi měli, které byly vazby i na trasování, na časy, na, jo, a tak dále, prostě na všechno. Takže, jestli se mluví ty schůzky jedině dobře, a kdo nám více pomůže než PDSK a Evropy, tam určitě jsou lidi, kteří to dopravu žijou. A mimochodem do té totiž města devítky má na dopravní průzkum z řekl bych Vietnamu letošního roku, kde naopak říká, že Šarika vypadá, že je prázdná. Tak na to, že zbý rok, ty výsledky jsou relativně dobré. Pouka se hrává to zprávě s 316, když začne jezdit dopravu, která je zděla úplně prázdná a teďka tam v podstatě jako lidi stojí. Takže přitom mám to svůj čas, ale chápu, tak přesto na 400 lidka, kde si tady ještě nějaké plány, které nevyšly z ekonomického důvodu. Takže jo, vítám, na tom stranu bych nebo se tak jako zamýšlet, že to máme těchto usnesení, že to usnesení v podstatě se vždy řešili v podstatě na hodě a to, že případně jsem někdo doporučil, udělal se zkuska, udělal se jednání a zastupitelům potom byl předložen výsledek jednání. My jsme se rozhodli na dopravním výboru, že budeme vždycky žádat o usnesení, pokud máme nějaké doporučení. Vy na vás, jestli se rozhodnete, jestli budete hlasovat pro nebo ne. Já když si vedu zpětně, za 4 roky zpátky doporučení dopravního výboru, tak v podstatě se nesplnilo vůbec nic, co dopravní výbor doporučoval. Strašně málo. A proto jsme přistoupili k této cestě. A myslím si, že je to efektivní cesta. Možná se pletu, nemusím nic ostatní podpořit. Je to můj návrh, mám na jít dál. Jo, pořádku, jenom. Takže to jenom na vysvětlení. Já jsem říkal, že vítám tedy to vždycky prekonstruktivní mezi obcema. Ale potom máš odmáčovalec versus... Jo? Prosím tě, já to vím. Já neříkám, že vyjde IDSK nebo ROPy vstříc maximálně požadavkům obcí. Ale, nebo těch obcí. Ale pokud si mezi sebou obce nevyjasní, co by chtěli a co očekávají, i za ty peníze, které do toho dávají. A to neznamená, že říkáme, že se nebude investovat do hromadné dopravy. Naopak, já se dokonce domnívám, že obec nemá šetřit peníze do šuplíku, ale že má hospodařit s výnosama, který vlastně občané platí daně právě proto, aby se jim dobře žilo v té obci. Takže pro mě třeba náklady na hromadnou dopravu jsou dobře utracený peníze. Ne utracený, ale dobře investovaný. Já souhlasím s tebou. Jo, tak to jsem ráda. Já se jenom zeptám, jako, protože ten bod je, že pověřuje starostku obce k zorganizování schůzek, tak jestli to je k zorganizování nebo i k účasti na těch. Já myslím, že můžeš někoho pověřit, ale my bohužel jakoby nemůžeme to dělat bez zastupuješ obec na věc.
Ne, pověření, ale ono to tady je, někde v tom, v té důvodní správě. Já tam pak píšu, že jsme připraveni. Že jsou, dobře. Ano. Tak jo, tak můžeme. My píšeme, tady píšeme, jo. Zájmu obce připravit po předání termínu setkání pro programové jednání a zajistit přítomnost zástupce. Tak můžu? Návrh usnesení, nebo návrhy usnesení. Za prvé. Zastupitelstvo obce pověřuje starostku obce k zorganizování jednotlivých schůzek s obcemi, které se spolupodílí na financování jednotlivých linek, by tam byl měl být linek 350/954, 316 a 409 za účelem sjednotit požadavky na ROPID a IDSK za účelem zefektivnění provozu na jednotlivých linkách. Jestli tam jenom můžeme opravit o linkách na linek. A za druhé, zastupitelstvo obce pověřuje starostku obce, aby jménem obce požádala ROPID a IDSK o poskytnutí, po případě provedení dopravního průzkumu na jednotlivých linkách. Můžeme hlasovat. Kdo je pro? Kdo je proti? Kdo se zdržel hlasování? Návrh byl přijat. Bod číslo 12. Havarijní uzavření můstku ve Statenicích Černé Volu na silnici 2/240. A to poprosím pana. Budu stručný, všichni víme, že situace můstku v Černém Vole je taková, že kdykoliv může přijít statik, anebo kdykoliv se tam může něco stát a můstek bude do druhého dne zavřen. Připraveným štěstí přeje, nebudeme čekat, jako to bylo před nějakýma 10, možná už je to 12 let, když se tam vysypala nejdřív cisterna a potom ten odpadkář. A uzavírku udělali samozřejmě nejjednodušším možným způsobem. Všichni přijeli až sem vykoliků a pak byly dvě oranžové cedule, jedna doleva, druhá doprava. Čili cílem je vyvolat včas dopředu havarijní scénář, který bude dopředu projednaný tak, aby objízdné trasy byly strukturované podle cílů a podle tonáže. A to už na včas, to znamená na 1/16, na úhodu těch dálnice a podobně. Čili za tímto účelem svolat schůzky a jednání se Středočeským krajem, aby tento plán byl v záloze, až se to stane, aby se to neřešilo ze dne na den. To vše. Vzhledem k tomu, tak jak jsme vyslechli v Kraupech od pana Svobody z Čůřky, tak v podstatě oni chystají dneska projekt na Svědý most ve Statenicích, to znamená buď dojde k uzavření mostu z havarijních důvodů, nebo z důvodu, že budou opravovat most, údajně tam chtějí ty pozemky pod silnicí vyvlastňovat těm lidem, to znamená v každém případě se dá říct, že ten most bude uzavřen minimálně 2 roky. Všichni víme, jak dlouho ty mosty dneska trvají, že to je rok až 2, tam jsou nějaké technologické lhůty. Takže ta obička jako taková bude určitě. Nejenom z toho důvodu havarijního uzavření, případně i té výstavby, takže my jsme to měli mít opravdu nachystaný i preventivně, protože pak se to tady bude tlačit asi na divoko. Takže myslím si, že samozřejmě, nicméně musíme se připravit na to, že to bude určitě otázku je zlo. Můžeme přijít návrh usnesení. Dobrá, návrh usnesení. Zastupitelstvo pověřuje starostku obce ke schválení schůzky s krajskou správou a údržbou silnic Středočeského kraje na téma projednání a stanovení objízdných tras v případě havarijního uzavření můstku ve Statenicích v Černém Volu na silnici 2/240. Kdo je pro? Kdo je proti? Kdo se zdržel hlasování? Návrh byl přijat. Odkup vybavení pod číslo 13. Odkup vybavení po skončení nájemní smlouvy restaurace u Korychů. Budu se snažit být také stručný. Pan Prošek nás
požádal, tuším, na prvním jednání, které bylo 1.11.2022, jestli bychom nechtěli odkoupit jeho gastrovybavení a stavební úpravy. My jsme dali nějakou cenovou nabídku, my jsme s tou cenovou nabídkou nesouhlasili, dali jsme protinabídku, která byla v podstatě poloviční, nebo méně než poloviční, skoro poloviční. S tím zase nesouhlasil pan Korych, pardon, pan Prošek, pan Prošek, pan Korych. Ani pan Korych. Ani pan Korych. A takže se jednalo dál. Na radě jsme se dohodli, že by bylo asi ideální, abychom nedospěli do bodu, kdy pan Prošek bude, a teď to řeknu zle, ale nemyslím to tak, ničit vybavení, které tam sám zbudoval, že přeci jenom by bylo dobré ten objekt pronajímat alespoň ve stavu, v jakém je. Takže jsme se domluvili na tom, že odkoupíme pouze ty věci, které se týkají stavebních úprav. Když je konkrétně vyjmenuji, tak se jedná o stavební úpravu zadního vchodu, kde je vybudovaná přípravna zeleniny, položená nějaká dlažba a obklady. Je to celá zahrádka venku, ta dlažba venku, pískoviště, živý plot, je to salonku, jsou dveře do toho salonku, tak ty jedny pořizoval pan Prošek. Ve výčepu je to celý bar a celé obložení. V tom bárečku zadním, který přiléhá k sálu, tak je to ten samotný báreček, tabule a nějaká lednice, která tam prostě je zabudovaná. A jediné z toho gastrovybavení, ale protože je to v podstatě stavební úprava, tak je digestor. Toto jsme odsouhlasili na radě, jsme si řekli, že jsme ochotni do tohoto investovat 200 000 Kč. Já myslím, že i to rozhodnutí souviselo s tím, že ta výpověď je nešťastně podaná k 31. lednu a jsou tam i nějaký probíhající akce v sále Ukolíka, který vlastně i z té strany toho bárečku ty prostory využívají. Ano. V podstatě jako se držela trošku kontinuita toho prostoru a toho užívání, tak myslím, že i s tímto souviselo. Co se týká těch akcí, tak máme podepsáno s panem Proškem dohodu, že plesy, které nastanou v lednu a první únorový ples zrealizuje na 100%, a jelikož už se ozval jeden potenciální zájemce, který by chtěl od 1. února hned začít pronajímat si restauraci, neříkám otvírat, ale pronajímat si prostory a měl by zájem o tu realizaci i těch únorových plesů, to znamená zahrádkáři, velký přílep a obecní jarní ples, tak o tom budeme s panem Proškem jednat do 10. ledna, mu dáme vědět, aby mohl se připravit materiálně na tyto dva plesy. Takže do 10. ledna bude pan Prošek vědět. Já jsem někde četla, že se zájemci mohou přihlásit do konce ledna, no, že se můžou přihlásit se, a pokud se teda přihlásí někdo 29. ledna, bude mít výhodnější nabídku. To bude nějaké, to si to řeknu, nějaký výběr, ne? To znamená, že to můžeme udělat nejdřív tak v únoru, protože po únoru si to teda nikdo nemůže pronajmout, pokud do konce ledna se plesy jsou jakoby v rozporu s tím výběrovým řízením, ne? Na ten pronájem asi to není nic proti něčemu. Ale někdo to asi musí, někdo to musí zajistit, ne? Já jsem napachtila jenom, že jako prostě zajištění plesů. No, já se teda přiznávám, že já mám s panem Proškem jako letitej problém, jako pronajímatel vlastně sálu a realizace taneční, protože to prostě nikdy nefungovalo. Když jsem si poprvé před 10 lety pronajímala sál, vedení se mi chladlo do srdce, aby
aby jsem dělala přestávky, aby ti lidi si došli k panu Proštovi něco koupit, aby tam měl kšeft. Fungovalo to tak, že jsme byli pro něho jako obtížný hmyz, dveře nikdy neotevřel a rokama se to vyvinulo tak, že už tu hospodu radši před 8 večer neděli zavřel. A jestli takovýhle člověk chce, aby něco odkupoval, měl to propachtovaný strašně dlouho. Za ty roky už si tady na všechny ty změny mohl vydělat, kdyby se trošičku k tomu stavěl čelem, k tomu provozu ty hospody. Moji lidi, nebo ti, co k nám chodí na ty taneční, tak se v podstatě naučili dojít do vietnamského obchodu, už se donesli víno z domu, skleničky, všecko prostě. Už nikdo do té hospody nejde, protože ti jsou tak strašně nepříjemní. Já když jsem mi tam šla slušně o něco požádat, ať nám otevřou ty dveře, ať přes ten salonek lidi můžou v těch tanečních botech, tak mi řekli, až si narazím sůl, až si něco odnesu do sklepa, až si udělám to. Takhle ta restaurace prostě nemůže fungovat. No ale no, tak jako proto nefunguje, to sem nepatří, si myslím. Ne, já si myslím, že to patří, to souvisí s tím, že na ten majetek, co on nám chce jako, nebo co my si od něho chceme odkoupit, už si měl dávno provozem restaurace vidět, ten už má dávno zaplacený, od nás zůstane extra peníze. Majko, tady jsou dvě varianty, buď to ten majetek odkoupíme, a nebo ten, můžu domluvit, buď to ten majetek odkoupíme, anebo ten majetek bude vytrhán a bude to dáno do původního stavu. Pak ten pronájem se posouvá o další měsíce. Takže tam vrátí ty dveře, které... A takže budeme ustupovat jako nějakým, kdo nás vydírá. Tak můžeš... Je to kompromis. Proč demontoval přece, ne? Už si tam ty dveře dali, že jo? Protože tam toho provozu neměly být lítačky. On chtěl lítačky, tak si je tam doplnil, protože chtěl, ale to znamená, že buď změnil kování na těch původních dveřích, anebo teda dal udělat nové dveře. Já nevím, ale předpokládám, že jenom změnil kování. Tak teda dobře, i když to sem nepatří, jo, s těma plesama, ještě než byl covid, my jsme chtěli udělat první jarní taneční ples. Já jsem panu Proštovi volala v únoru, jestli by byl schopen v sobotu nebo v pátek, teď to bylo 1. května, jestli by nám zajistil, že bude hospoda otevřena a zajistí ples. Odpověď bylo, já chci a moji lidi, aby měli taky o víkendě volnost. To mi voláte na poslední chvíli, já volala 3 měsíce dopředu, jo. Takže asi takový člověk si asi nemůže vydělat prostě na to, co tam nastrkne. Já myslím, že názor máme tady všichni schodný asi, že bylo téměř. Já jsem se pana Proška ptal, proč nekončil, vy jste to řekla krásně, že jo, ty plesy jsou zlatý důl, a já jsem to nepochopil, ten termín, i to jeho na přesně, no. A jak to budeme teda hledat toho novýho nájemce, který mu řekl, že to je bezvadný, ale teďko ty první dobrý kšefty nebudou. Ale s tím Petří nic neuděláme, když ty plesy jsou v lednu. A jestli si to pan Prošek chce vytrhat, tak jako si to vytrhá ještě před těma dle plesa. Pak nebudou, jako... Co nevím, to prostě jako, podle mě, prostě já to jako před, čistý, já se omlouvám, ale před plesem jediný, co odtrhá, tak je bar. No. Ten sáleček už, ten už je zlikvidovaný. No, báreček. Dobře, ale pro ples je důležitý báreček, ne hospoda. No ano. Jo. Takže jako pokud mluvíme o novém provozovateli v uvozovkách a nebudeme se řídit tímhle tím, co teďka tady se ozývá, tak ten dotyčný, který bude chtít ten ples v únoru organizovat, tak si myslím, že ty lidi jsou tak rychle schopní a tak akční dneska, že si udělají, budu vědět, že mám ples a udělá si catering a bude to mít zajištěný úplně v pohodě. Já ti rozumím, já jsem byl ten, který byl skoro celou dobu proti tomu, ale prostě ta situace byla tak nevhodně zvolená. Je to špatně. Jo, protože, já to řeknu, mám zkušenost. Mikulářská a den předtím vybůral salonek. Masakr. Neštěstí, já když jsem se to dozvěděla,
Tak to je jedno velikánský popa, protože ty maminky s tím kočárkem si šli sednout tam, tam si šli dát tu kávičku, tam si šli nakrmit to dítě, tam si šli odpočinout a až dali si k tomu večeři. On vyboural salonek a Mikulášská byla bez salonku. Prostě já už jsem si to zažila. Proto mě teďka přijde, že řešíme něco možná, že ten nový někdo, kdo tam přijde, možná bude tak rychle akční, že nás překvapí a budeme koukat všichni. Ten nový, kdo přijde, tak tady vlastně jsme si dohodli, že bude od 1. března nejdříve. A my máme tady 5 plesů, 2, 4, 6. Dobře, tak máme 4 plesy, které jsou v lednu. Ale nemusí ho provozuje, on to má pronajat. Jako, lednu má zavřeno. Pak to tedy naposled provozuje 22. prosince a 25. prosince dělá ty pohledy. Já si myslím, že názor na to máme... To je co pan Pršek dělá. Tak samozřejmě, že jsem povás na ten 20. že jo? Ne, 4 plesy, já to mám podepsaný z pana Proška. 4 plesy jsou ty lednový plesy plus 1. únorovej. A 1. únorovej je co? Jestli 1. únorovej je 4. února jsou rybáři velké přílepy. A on dal 31. lednu výpověď. Ano. A pak už si to chce pronajmout jenom na ten ples toho 4. února. Ne, on si to chce pronajmout. Rybáři chtějí tu službu, že jo? On dal 31. lednu výpověď a přesto 22. prosince zavře. No ale to není, no. A měsíc jako on to bude. No to přece je jeho problém. Já myslím, že tady řešíme něco. To je jeho problém. Ano. Tak potom si teda domluvil už, že si to projeme na akci. Ano. To už je domluvené. My jsme ho o to požádali, aby ten ples udělal, protože... Já, upřít. Přišla delegace rybářů, myslivců a zahrádkářů a řešili prostě, jestli proběhne ples. Nebo jak se mají zařídit. Nebo jak se mají zařídit. A ten nový potenciální nájemce říkal, jestliže vy se rozhodnete 1. února říct, že to teda, i kdybychom to udělali 1. února, že to tedy vyhrávám já, tak já nejsem schopen 4. února tady udělat ples. Takže první 4 plesy jsou přislíbeny a domluveny s panem Proškem. Za nějaký teda poplatek, protože předpokládám, bude spalovat energii a tak dále. A bude si na to vydělávat. Takže by si to měl pronajmout. Čtvrtého... Ona to bude vydělávat a bude to prodělávat. Ale on jako energie a to by měl uvidět. Tam se malinko bojím toho, že tam je napsáno výpověď na 30. lednu. Ano. A jestliže on má výpověď na 30. lednu, nemá si co pronajímat. Ale já si teda osobně myslím, že by se měl najít, že by se mělo vypsat výběrové řízení na, nebo aspoň poptávka, na zajištění těch plesů. Ale počkejte, ale on je má normálně ve smlouvě. 4. února ne? 4. to je jeden. No my nemluvíme o 4. teď mluvíme o lednu. Leden má v tomáčku, to má v pořádku. No, no, ale ten 4. února a ten únor, ty se mohl přihlásit klidně někdo jiný. Ty se to přihlásit nikdo jiný na lede, když to mám pronajatý. Ano, ale tady teď zaznělo na lede. Ale já když jsem chtěla dělat ples květnu, tak mi taky prostě bylo řečeno, ať si pronajmete váček a on mi to prostě nezajistí. A hledala jsem jiný kriterium no. Prostě. Jo. Já jsem se chtěl zeptat, protože on nám to dal 31. hodinu, my už jsme předhotovou věci. Já jsem se chtěla zeptat, jak to bylo ošetřený v nájemní smlouvě, ty stavební práce? Nebyly. Nebyly vůbec. Nebyly.
jako to je to, co já jsem teď si nově pronajímal sám nějaký prostor a mám to tam ošetřený, ale tady to nebylo. Takže to já... je prvně ošetřený v nájemní smlouvě na ten kebab. Tam to je. Tak do budoucna by bylo dobrý to bylo. Ano, je to tak. Ještě technicko, to vybavení, to slovo vybavení je takový, to si člověk představí pulitry a židličky, jo. To je jako, a tady jsme se vlastně bavili o stavebních věcech, možná ten pojem nahradit něčím. Asi jo, stavebních úprav, no, od tu stavebních úprav. Realizovaných stavebních úprav, nebo něco takového, že to tak fakt vypadá jako mobilia. Zabudovaných mobilia. To právě není. Realizovaných stavebních úprav, nebo jo, ta digestor je taky forma stavebních úprav, ale prostě aby to nebyly židličky, že jo. To je někde nějaký seznam těch věcí. Tady, teď jsem učet. Řekla investice. No, ale tady právě jsem usnesení, že to je dle předávacího protokolu, ale tam tu není. Takže se odpozím na něco, hodíme na to. Nemohlo by to být teda součástí toho usnesení? Nemůže to ukázat, když to pošlíš mě. Má trošku nějakou. Má trošku poslední. Co? Může tam být, tady to je 6 slov, jako to tam můžeme doplnit do toho usnesení. To je jakoby... Důvodové zprávy to snad je? A v té důvodové zprávě to je dohoda na odkup vybavení bárečku, dveří do salonku, baru a obložení ve výčepu, digestoře, stavebních úprav u zadního vchodu a venkovní zahrádky. Takže v důvodové zprávě to je. Jdeme do usnesení místo toho protokolu, co tam je. Tady ten odkaz na předávací protokol, tak to překopírujeme do toho usnesení. Dobrá. Radko, teda, Ježíš, jestli můžeš tým důvodový zprávy vzít to vyjmenování. To znamená není vybavení bárečku, to je ten bar jako takový, ne? Ano. Jste mluvila, já jsem zase. Je to stavební úpravy a pevný mobiliář, jo. To by bylo asi úplně nejlepší jako charakteristika. Aby to nebyly pulitry, ale stavební výbav, stavební úpravy a pevný mobiliář. To je bar třeba. No, ale ono je to tam potřeba mít vypsaný, protože ono už některý zlikvidoval, takže aby jsme se jako to trošičku pak neříkali. Máme představu, tady bylo tohle stavu, už to tam dávno není. Jo, jo, jo. 560 tady 526 000 korun. Jako, musím říct, že včetně DPH. Plus DPH, bez DPH. Ale bylo tam víc těch věcí, byly tam včetně toho gastro zařízení. Ale to byly myčka z roku 2013, prostě věci, které... No. Na podruhé stůl, že si prodá. Jenom jeden dubový stůl byl nabídnut za 15 000 korun. Jeden dubový stůl, který v té restauraci je 10-12 let, tak odkup byl za 15 000 korun. Takže to jsme neakceptovali to. Já nevím, jestli to tam Radka dá. Tak mohu teda. Zastupitelstvo obce Velké Přílepy po projednání schvaluje odkup vybavení bárečku, dveří do salonku, baru a obložení ve výčepu, digestoře, stavebních úprav u zadního vchodu a venkovní zahrádky, dlažba pískoviště živý plot za částku 200 000 korun českých bez DPH od pana Petra Proška. Omlouvám se, zeptám se, a dveře do výčepu? Ty jsou, ty platila obec. Tak, dobrý. Ty jsou obecní, ty platila obec. Tak, kdo je pro? Kdo je proti? A kdo se zdržel hlasování? Pro.
zařazení bod projednání návrhu na pořízení změny číslo 5 zkráceným postupem. Projednání návrhu pořízení změny územního plánu obce číslo 5 a to zkráceným postupem. Zkrácený postup znamená, že už případ v době, kdy se hlasuje, znamená zadání toho je zároveň zadání návrhu k hlasování a zároveň i návrhem té samotné změny. Že zastupitelé už nebudou znovu hlasovat o návrhu změny územního plánu, tak jak v obvyklém postupuje, ale už teď tím, že souhlasíme s tím zkráceným postupem, to znamená ten obsah, tak jak teď je vložený, tak bude zadáním té změny. A druhé zkrácení je, kdy veřejné projednání a společné projednání s dotčenými orgány státní správy se sloučí. A možná jsou tam kratší úplně. Takže v tom je teda ten základní jakoby, princip toho zkráceného. A také to musí zaznít v tom výroku, že to je teda zkrácený postup. No. Ta situace se vyvinula trochu dramaticky, kdy my jsme byli upozorněni na to, že teda od nového roku dojde ke změně požadavků na dokumentaci územně plánovací, musí být provedena ve standardech a v tu chvíli to klade větší nároky pro ně, to znamená i větší náklady. V tuto chvíli náklady nese na sebe žadatel, tedy Rozmarin Invest, paní Vinajdou Rozmarin a panem Ivanem Rozmarin, který je jednatelem společnosti Rozman. A takže, jestli bychom to mohli, já to budu přečítat, jedná se o část, která je mezi benzínkou a fejklem. Autoservice na Pražské. Autoservice, jo. Takže jedná se o tuhle tu část, kdy vývoj byl takový, kdy původně tam byl návrh pro to, aby se tam mohla postavit ta benzínka. A to vedlo až, jakoby, až k tomu panu Fejklovi. Pak změnou číslo 3 se část této oblasti změnila na zastavbu rodinnými domy. A pak ještě v rámci změny číslo 1, tam bylo mezi Fejklem, byla bariérová zeleň navrhnutá. A pak mezi tím vznikl meziprostor, který zůstal stále funkčně vymezený pro tu benzínku. Investoři oslovili architekta, ten vypracoval studii a vypracoval i dokumentaci k územnímu a stavebnímu řízení už poměrně nějaké vyšší rozpracovanosti a zjistili, že nejsou v souladu s územním plánem. Takže nás poprosili, jak bychom v této věci mohli jednat za stavební výbory, dopravní výbor,
jsme měli požadavek, aby se dalo prostoupit tím úzovým směrem k ulici pod lesem, protože ta benzínka sama o sobě prostě průchod neumožňuje, tam je situace, kdy je opěrná zeď, tak je rovnou vjezd a je důležité zajistit nějakou aspoň pěší variantu. My jsme si mysleli, že by to bylo, jestli můžu poprosit zalistovat na nějaký z těch obrázků, kterým jsme se podívali. Tak, tohle to je teda ta oblast. Nahoře je Fejko, dole je benzínka. No. Možná by teď bylo dobrý ukázat to, co říká dnešní územní plán. Co si tady říkal. Tady je vidět, co říká dneska. Tak to vypadá, to území je zregulovaný, tak to je dnes. No. My jsme si představovali, že bychom propojili v té oblasti zeleně. V té oblasti zeleně mezi Pražskou a Podlesem, ale manželé nás nám vysvětlili, že teda tuhletu investici koupili za účelem bydlení jejich rodinných vazeb, to znamená pro ně a pro dva syny. To znamená jakoby probourat jim nějakou pěší komunikaci mezi těmhle pozemkama. Je pro ně jako v podstatě znamená tu investici zničenou, jo? Protože možná mezi sebou, opravte mě, nebudete mít mezi sebou ploty. Zatím to neuvažujeme. Trošku vás popravím, ne pro nás a pro dva syny a pro naši tři syny. My tam počítáme, že tam budeme bydlet, ale budou bydlet, je to pro naše děti. Jo. Tak si možná mezi sebou no tak to. Takže jsme nakonec našli teda kompromis, že bychom se propojili mezi Podlesem a Pražskou, mezi benzínkou a jejich pozemkem. Zároveň teda upozorňuji, že teda jak zastávka, tak i ta možnost zbudovat chodník na ulici Pražské je na pozemcích investora. To znamená, že jakoby stejně bychom tuto situaci jednou museli řešit. Aktuálně tam teda je možnost provést toto propojení. Nevím, co bych to dal, jestli tady pan architekt chce něco doplnit. Myslím, že jste to řekl celkem povšechně. V podstatě i na připravovaný územní plán vlastně počítá s tím, že to území vlastně zcelí tu mezeru, která je teďka nezastavitelná. Je tam samozřejmě ten přídavek toho vyřešení právě těch propojení těch veřejných prostorů té ulice Pražská a Podlesem, kde v podstatě ten průchod je v současném stavu znemožněn. A ta zastávka vlastně končí a tam je konec otce a žádné další návaznosti tam nejsou. A pak, co se týče dopravního napojení a napojení na technickou infrastrukturu, tak ta je vlastně, to se taky řeší v současné době. V ulici Podlesem se řeší prodloužení těch řadů vodovodu a kanalizace právě k tomu pozemku 3/1, který už byl změněn na zastavitelný, takže napojení těch zbývajících pozemků mezi vlastně z tohoto nového řadu bude možný a vlastně tím pádem to prodloužení se nebude týkat vlastně jenom jednoho domu, ale tří domů, že se to vlastně využije. No. Zároveň je to všechno, že v zastavitelném území. Je to na hranici s volnou krajinou, takže z našeho pohledu to zcelení vlastně toho cípu, toho zastavitelného území nám dává vlastně smysl. Takže to je asi tak všechno. Takže zastavba tří rodinný domů, tak se to tam bude přímo takové vypisovat. Vychází to přes 1000 m² na jeden dům, to znamená, že to se splní požadavky nového územního plánu, kterého schválíme, kde je teda 800 m² minimální pozemek, 25% zastavěnost, co jsem viděl, jakoby ty návrhy splnit. Tomáši, vy jste to projednávali. My jsme řešili v momentě, kdy jsem napadoval, nebo když jsem přišel na to, že tam není jak to zasíťovat. A protože z připojky se končily, tak
zase dřív a na tom době, kdy jsme řešili zase už asfalt, tak jsme tam teda vyšli s tím, že ten asfalt se posune, se udělá později. A teda se tam padlo od holodivých dopisů a pak jsem viděl studii parole, myslím, že Hodana. A tam musím udělat tři rodní domky, ale pak jsme šli zabývat zase na tom územním plánu na stávající územní plán. Takže už v té době byl znám komplex územní plán? To bylo nějaký září. Já bych jenom chtěla říct, že to, že tyto pozemky budou propojený, jako napojený na inženýrské sítě z ulice pod lesem. Bylo známo už předchozímu vlastníkovi, protože když se projektoval vodovod ulici pod lesem a to prodloužení vlastně do toho appendixu, tak byli všichni vlastníci těch pozemků osloveni ze strany obce. Zase chtějí podílet na tom a chtějí ten vodovod tam protáhnout. Takže to je jenom, aby se jako narovnalo to. Ale já bych teď jenom s tomu řekla, že teda tady nejsme proto, aby jsme řešili nějakou plánovací smlouvu spojenou s územním rozhodnutím, že jsme jako v úplně jiné fázi. A teď se tady bavíme o tom, že nám byla předložena nějaká změna územní plánovací dokumentace, která teda říká, že chtějí ve zrychleném postupu změnit územní plán. Já když jsem viděla, škoda, že dneska nevidíme ten návrh, který jsem viděla ve čtvrtek. Můžeme, bylo by to dobrý, protože to je potřeba tady říct. Já jsem byla ve čtvrtek ráno přizvána k jednání za dopravní výbor a ta změna byla předložena bez jakéhokoliv propojení pro pěší. Takže já jsem se tam vysvětlovala sem Rozmanům, že oni nabili ten pozemek s určitýma právama a obec neudělala nic špatně. Obec prostě má platný územní plán, který říká, že ta zelená plocha 3/1, tam mohou stavět dům rodinný, můžou tam postavit dva rodinné domy. A má tady plochu, kde může mít jakoukoliv občanskou vybavenost a je tady nějaká odslonovací zeleň. Že obec pracuje na novém územním plánu. Ten nový územní plán říká, že celé to území bude k zástavbě rodinnými domy. Takže oni, když počkají, až si schválíme nový územní plán, tak ten nový územní plán to vyřeší. A nebo můžou požádat o regulární změnu územního plánu v normálním režimu. A otázka je obce, jestli se rozhodne, že si bude souhlasit a tu změnu pořídí. A já jsem jim řekla, že za dopravní důvod budu vždycky trvat na to, aby tam byl dodržen průchod pro pěší. Aby se teda zachován, aby tam byl pořízen, vlastně vymezen průchod pro pěší, aspoň 2-metrový pruh. A aby veškeré pozemky, na kterých jsou dneska obecní stavby, veřejně prospěšné stavby, byly vymezeny jako veřejně prospěšné stavby. A dávalo to obci možnost, aby jsme buď právě v té plánovací smlouvě ošetřili převod na obec, anebo nám to dávalo právo, i kdyby si změnil vlastník, protože to, že se změní územní plán, neznamená, že zůstane vlastník. To se také může stát, že se Rozmanovi prostě rozhodnou v lednu, že to prodají. A teď já neříkám, že to uděláte, ale může se to prostě stát. Tak aby ta změna prostě ta obci něco přinesla. A také jsme Rozmanům vysvětlovali, že projednávat ve zrychleném řízení změnu územního plánu je velmi nevhodné a nešťastné řešení. Předkládat to v den vlastně veřejného jednání. Protože to je opravdu vážný krok, ke kterému bychom se měli jako nastudovat si to. Já jsem měla možnost se s tím seznámit, takže já to podpořím. Protože jsem měla možnost se s tím seznámit a byly splněny ty podmínky toho dopravního výboru, který my jsme měli. Takže
já za sebe splním to, co jsem na tom jednání řekla, že pokud ten průchod tam bude jasně vymezen jako veřejně prospěšná stavba a bude vlastně prostranství, který je dneska užíváno celou tou obcí, bude jako veřejně prospěšná stavba tam označeno, tak já už nevidím problém a vidím pouze jakby přínos pro tu obec. Protože tam fixujeme, že tam nevznikne více domů rodinných než tři. Vím, že rodinný dům může mít tři bytové jednotky. Ale pořád je to, jako jsou to velké pozemky a šlo by z toho vytěžit daleko více jiným investorem. Takže když se tam provede ta změna toho územního plánu, kde se zafixuje, že tam můžou být maximálně tři rodinné domy, tak tam obec může počítat pouze s maximálním počtem 9 bytových jednotek. Já teď nechci předjímat, já jenom říkám dikci zákona. Nicméně ten zjednodušený postup, já jsem to konzultovala s tvůrcem té vyhlášky, protože vím, že vy se bojíte toho, že proč na to tak odpítáte, protože za mě je úplně jedno, pokud se tady sejdeme v lednu. Dneska se s tímto záměrem seznámí, všichni zastupitelé budou mít možnost si to prostě měsíc promyslet, nebo tři týdny, nevím, kdyby bylo vypsané jiný. No, a pak to v tom zrychleném řízení možná jako ty zastupitelé dojdou k tomu názoru, že měli čas a měli volbu. A opravdu chápu vaši obavu, že v okamžiku, kdy od 1.1.2023 přijde v platnost vyhláška 500 a 501, nové změny, tak tam je ten ta povinnost při změně územního plánu pořizovat nebo provést standardizaci stávajícího územního plánu. Ale jsem to opravdu konzultovala na Ministerstvu pro místní rozvoj s odborem územního plánování, to jsou tvůrci té vyhlášky. Samozřejmě jsem si vědoma toho, že nejsou judikatury na to ještě, protože to ještě nebylo v praxi uplatněno, ale vzhledem k tomu, že my projednáváme nový územní plán, tak ta povinnost na nás padá pouze pro ten nový územní plán a ta změna toho stávajícího nepodléhá ta standardizaci. Mm-hmm. Takže si myslím, že vy nic neriskujete, když se tahle změna projedná řádně v lednu. Nicméně já teda za sebe říkám, že pro mě to, já se toho prostě nebojím, této změny. A pokud se rozhodnete, že budeme hlasovat, tak já ji podpořím, protože za mě je ten průchod pro pěší natolik důležitý, že jsem i ochotná prostě riskovat to, že někdo řekne, že se zbytečně pro to hlasoval. Já jenom tomu, já jsem teda tu Marentu už taky viděl. Tohle s tím průchodem? Bez průchodu. No. Já si myslím, že to bylo. Ale při nemovitosti jsem tam viděl. Tam, jasně, teď asi tam můžou být dvě nemovitosti, máme tři, 4000 metrů, jsou dostateční. Nicméně, jsou tam ještě věci, které vím, že se řešily, a to ty nápoje přes cizí pozemky, že se řešily se přípojky. Věc věcního kremene a to. No, připojka je ve vlastnictví stavebníka. Říkám, ty věci tam řešili. A já v tom vidím, s tím asi nějaký osobní problém taky nemám. Ale vidím tady velký riziko, že jaký to investor přijde, ale mě to tady nějak nesedí, mě tady změní. Je to pravda. Na druhou stranu těch rozvojových pod, které jsou v souladu s návrhem územního plánu už je na podstatě nic. Já jenom chci říct, že návrh a jeho cíbu, tehdy se dostal větší měrovou, protože to je na kapsy. Protože to, že tam v návrhu je v podstatě výstavba, tak tehdy už to nedopatřilo. No ale tím už se nedá nic dělat. Ale to je ale už 96. No, ne, ten poslední ten výtel je ta zelený, ta nic stavila. Ne, to je... Teď je to jako ESCO celý, jo? Prosím vás, tam je potřeba říct, že územní plán roku 96 toto neměl v zástavbě. Při změnou číslo 1 si vlastníci tohoto pozemku změnili celou tuhletu lokalitu.
na tu benzínku, nebo aby tam mohli mít nějakou občanskou vybavenost. A ta změna byla projednána někdy v roce 2001, nebo tak nějak, já teď nevím přesně kdy. Ne, 2001, myslím, změna číslo 1. A pak byla v roce 2006 nebo 2008, prostě dříve, než já přišla jako pracovat na obecní úřad, byla schválená změna číslo 3 a změna číslo 3 řešila tuto část bydlení. A tuto část si ty fejkovi nepožádali o tu změnu, protože já vím proč, protože oni to užívali jako zahradu. Takže je to, oni s tím nechtěli nakládat tehda a proto to neřešili a vůbec jim nedošlo, že jim tam zůstala ta občanská vybavenost. Takže to je ten, takhle to jako bylo. Ale jenom tady. To splynulo, ale prošlo to společným projednáváním, někdo se to řeším. Taky předpokládám, že návrh nového územního plánu schválilo zastupitelstvo, tudíž jako se zástavbou této plochy souhlasilo. No, ono tam nebylo vyměnované přímo. No, ale bylo graficky vyobrazené, to znamená, že prošlo tam, prošlo tam, nerozporu to. Ta standardizace, to znamená, že územní plány dneska, architekti, každý z nich si myslí, že ví nejlíp, jakou barvou označit, třeba jakou šrafu zvolit na zeleň, jakou šrafu zvolit na občanskou vybavenost. A protože územní plány tvoří různý architekti, tak máme v republice třeba, nevím, 2000 typů šraf nebo 2000 typů územních plánů, který řeší prostě různý, jsou řešený různýma šrafama. Prostě barvičky. Ale jestli jsem to dobře pochopil, tak ten návrh na tu rychlou změnu je kvůli standardizaci. No protože tak tomu od 1.1. 2023 začne platit vyhláška 500 a 501, dvě prováděcí vyhlášky ke stavebnímu zákonu, ke stávajícímu stavebnímu zákonu, který říkají, že tam vzniká pořizovateli toho územního plánu, nebo změn územního plánu, nebo nového územního plánu, aby už ty stávající územní plány, pokud do toho šahají, dělají změnu, aby je standardizovali. To znamená, že my dneska máme sice digitálně zpracovaný zastavěný území obce, to nám přinesla změna číslo 4, která nám sjednotila ten územní plán, nicméně nemáme ho provedený v tom standardu. Což by znamenalo, že architekt, který by zpracovával tuto změnu, tak by musel vzít i ten stávající územní plán, který máme, a podle těch barviček vlastně to změnit. A je to proto, že je takzvaný veřejný portál územního plánování a je snaha, aby se všechny ty územní plány do toho dostaly. A je potřeba sjednotit ten grafický projev vlastně a sjednotit i terminologii, že toto je zeleň. Třeba to bydlení 3/1 je zeleně a je to bydlení. Takže by mělo být třeba žlutý. A když to spojíš potom s tou benzínkou vedle, ta je taky zeleně a pak tamhle je zelený pás, bariérové zeleně a ten je taky zelený. Dobře, ale takže já teda se ještě jednou se zeptám. To znamená, že my jakoby máme návrh na něco zrychleně udělat, kvůli tomu, že někdo v komputeru prostě bude měnit akorát barvičky? Ne, náklady na to pořízení jsou výraznější a je to rychlejší. A jak o kolik vyšší? No. Dokážu říct, ale to je prostě překreslit celý územní plán obce v podstatě v tom standardu, by to znamenalo. Co mi říkal pan architekt Volodán, tak ti to odmítli, protože to platí nového roku a teprve teďkom to budou nově podle toho pracovat. Je to pro ně velmi nepříjemné téma a složité a musí se do toho zapracovat, jo, do té standardizace. To zrychlené řízení znamená, že my tady schválíme, že do toho chceme jít, to zahrání. Pak zastupitelstvo to vůbec nezasahuje. Všechny řízení jsou zcuknutý, jsou tam krátké lhuty a potom zastupitelstvo dostane schválení vyhlášku, kterou posledně zlegalizuje tu změnu. To znamená, je to opravdu o rychlosti a o sesumírování jednotlivých kroků do větších celků, které se dělají postupně. Proto jsme to hnali, ale teď teprve jakoby Eva a taky paní Zverbová zjistila, že teda můžeme, že tím, že pořizujeme ten nový územní plán, tak můžeme i po novém roce.
smysl, jakoby pracovat bez těch standardů v tom řekněme graficky voleném způsobu, kdy se vymezí pouze ta měněná část a ta se zpracuje. Jo. Takže ty náklady jsou výrazně nižší. Ale bavme se o tom, že to nejsou náklady na obec, jsou to skutečně náklady pro chvíli jakoby investora. Nevím, co nám to přinese. Jo, já si myslím, že pokud se na tom zadání zhodneme, a je jednoznačné. Já jsem se chtěl zeptat, je teda někdo, kdo si myslíte, že je s tím seznámen jakoby do takové hodky, že je schopen o tom hlasovat? No. Myslím, že jsme se měli držet i za tím staženému návrhu jednacího řádu, kde jsme říkali, že dokumenty budeme dostávat ideálně 7 dní předem. Vím, že jsme tady minule skládali nějaké dodatky, které spěchaly v podstatě, protože bylo potřeba něco dodělat. A já v podstatě, tady se jsme dostali 12 stránkový materiál před hlasováním, proto si to opravdu prostudovat a odložit se, ale záleží na ostatní. Protože nevím, já bych jako navrhla, pokud teda je tento bod pouze informativní, aby jsme se prostě v lednu v klidu nad tím všichni sešli společně, mimo veřejnost, aby jsme se jako potom, co už se všichni seznámí, aby jsme si mohli potom prodiskutovat. Nebavíme se tady o dodatku jednoduchým ke smlouvě, ale o změně územního plánu. Třeba ty skalický, nebo jak to, ty se museli doplácet nějakou přípojku. Ta přípojka, veškerá občanská vybavenost bude za tou stavbou. To je otázka plánovací smlouvy a to se neřeší teď ve změně územního plánu. Až na základě té změny územního plánu může být zahájeno územní řízení a v rámci územního řízení obec má právo požadovat plánovací smlouvu, které jsou řešeny právě ty inženýrské sítě, ta investice do toho prodloužení těch inženýrských sítí. Dobře, tak když takhle do toho možná to tam i vidím, nebo to přístupová cesta bude podle sem nebo z Pražský? Tak, to je tady vidět, já nevím, jestli můžete popojet ještě teda. Já jenom, aby když už o tom máme přemýšlet a zaobírat se tím, tak obojí. Je to tak, že ten spodní pozemek využívá stávající, ještě je tam. Je to bylo smešky, protože to právě do toho územního plánování nepatří, jo? Ale z toho návrhu, co jsme viděli, tak bylo vlastně v této části, tenhle ten pozemek je napojený, ten, co je zde, tak využívá stávajícího vjezdu, který tam je, pražský, a tenhle ten je napojen odsud a tenhle ten je také napojen odsud. V tom, co jsme viděli, v tom návrhu. Já bych opravdu myslím, že územní plánování neřeší prostě takovou to podrobnou, protože se skutečně může stát. A teď prosím vás, opravdu to neberte Rozmanovi osobně, ale že se ten vlastník prostě změní. Nastane nějaká situace, že prostě přijde nějaký jiný investor a řekne, já tady chci mít 3 domy, protože to mě ten územní plán jako k tomu opravňuje, ale rozhodne se to rozčlenit úplně jinak, já nevím. To nemůže. Pokud schválíme změnu územního plánu, že tam jsou 3, tak to nemůže dělat. Mohlo by jich tam být klidně 6. Vejde se to. A nový územní plán, když mám potom 800 metrů, pak to mějme 6 metrů. Pokud převeneme tuto informaci do toho nového, ano, pokud ne. A pak to bude nějaká plocha S4, jo, třeba. A vyjde ex post. Když vyjde ex post, tak to změní, ale v každém případě veřejně prospěšná. Stavba tam zůstane. A to je asi to, o čem tady dneska jsme. Ještě jednu drobnost, jednak teda, pokud se týká tý spojovací cesty pěší, to je bezvadný, protože tam to skutečně chybí a vyřešení toho, ty situace pod autobusovou zastávkou. Z úhlu pohledu tedy pěšího pohybu a toho, co sledujeme v dopravním výboru. Ale ještě bych si, i když to zdánlivě s územním plánem tolik nesouvisí, tak přesto bych si dovolil otevřít ještě
jednu problematiku, a sice tím, tyhle ty dva domy, ty pravo, co máme na tom obrázku, napojujeme teda už natvrdo na ulici Pod lesem, která je uvozová cesta, o který se uvažovalo jako o cestě v podstatě rekreačního typu, tak se o tom bavilo, když se povoloval tomu ten poslední barák, ty papír, ten Skalický, tak se mluvilo o tom, že tam budou muset být takový to otáčecí jako půdorysní obratiště. Do doby propojení na benzínku, to je potřeba říct. Provizorní. To nebylo jako trvalý. No a jako bylo to takový jako myšleno jako spíš ta rekreační cesta pěší a teď už toho je prostě na tvrdo příjezd a popeláři a všechno. Ještě se to tam všechno vejde. A to se vidět, do těch Čech metrů se tam vejde, je potřeba tam zvolit takový dopravní režim, aby se z toho nestala ztráta. To znamená, zastav retardéry na vyjezd do toho. Spíš ten jednosměr. No, udělat to jednosměrné. Jo? Takže to bude úplně, úplně propojený kompletně. Jako je ulice Nová například. Jednosměrně nebo obou směrně. Tak se uvažovalo o tom, že jsem poslední 6 metrů. To bych nedělala, to by se z toho stala zkratka, to bych nedělala. Zase by to bylo dobrý, ale tadyhle je jenom 3 metry a je tam fakt jakoby zářez, tam se víc nedostane. Investor chtěl ze 3 metrech pokračovat. Dohodli jsme se, že to rozšíříme na 3,5, aby se aspoň dalo prostě pěšák a auto jakoby minout, aby se dali minout. Já se bude dělat nějaká potom podpůrná řeď, protože ten svak je tam dost křivej. Ne, to je věc z toho územního plánu, jo. To jsou prostě stavební věci už potom... Ani ta zvětšinice se toho netýká. Ale svým způsobem, ano, pokud ten kontext jako je takhle... Vím, že ještě tady zvolá, ale jsme se o tom bavili tam, že ty tři byly zvolá. Už víme, že ano, ale tři a půl jsme dohodli. Poslední. Jo. Ještě se jenom chci ujistit. Za první, takže to budou zhruba 1000 metrů pozemek. Ne, 2000. A takže to je vlastně jako by lepší, že to nebude tak hustý. Jo, no. To vlastně více reguluje to území. A teďko ještě teda, já bych teda, já s tím v zásadě koncepčně nemám problémy, tam to je všechno dobrý. Nicméně, obecně nemám rád, když se jako předkládá něco a říká se, a důvod je nějaký formální a reálný důvod je nějaký jiný. Tady je reálný důvod a standardizace, protože to investorové přinese nějaký větší náklad, když by do ní spadne. To je jediný důvod, kvůli kterým se to tady dělá, protože územní plán novej, počítá se zástavbou, barákama, takže v zásadě... Ne, to ne, to tomu špatně rozumíš, to není pravda. Ale to potvrzuje to, já se omlouvám všem, že to prostě přišlo do toho jednání dneska. Ale samozřejmě, když to tady říkáme. Já jsem se rozčarovala minule, no? Bez auditoria, že tam naskákalo 6 bodů. Prosím vás, my s váma souhlasíme. Proto tady o tom diskutujeme. Rozmanovi řekli, že to chtějí tady předložit, tak my nic jiného nemáme možnost, jo? Tady se jasně říká. V pořádku, teď nehlasujeme. Tady se říká. Návrh změny číslo 5 je plně v souladu s aktuálně projednávaným územním plánem velké přírody. To znamená, já říkám, to, co je tady, je v tom územním plánu, který chceme schválit, že tam budou baráky. Není tam ten důvod. Není to pravda, tohle je přísnější. Tohle je přísnější a není tam ten důvod. Rozmanovi to samozřejmě také plánují s tím, že chtějí tedy začít výstavbu co nejdřív. Mají připravenou dokumentaci, kterou chtějí podat na stavební úřad nebo projednat. A nechtějí čekat, než bude schválený nový územní plán, který se schvaluje už asi 11 let. Čím je to zapřísnější? Nevědělo se to o pár dní dřív. My jsme se domluvali těma podmínkama, my jsme se domluvili, že to probereme až příští rok. Pak vznikla ta situace s těma standardy, takže jsme přišlápli a zkusili jsme to stihnout.
pak jsme to nestihli a tak jsme zjišťovali, jaké jsou ty podmínky a zjistili jsme, že přece jenom nakonec tam ta špíra je díky tomu, že se dvoje znává, to je silný plán. No, jinak by to v podstatě žilo s těmi novými standardy ze zvýšení národní. Ať to prostě jako realita si myslím, že je na to. A ne, teď si je to tady. Není, tady to není. Tady o standardizaci není. Ale tady není žádný návrh usnesení, protože jste říkali, že tady máme informativní. Ne, to je jedna. Ale Danieli. Ale dobře, to budeme, na to máme čas. No, já, teď máme čas. Proto mi přijde, že teď tady řešíme zbytečnost. Kdybychom si měli říct. Ne. To já jsem řekl, že jsme zjistili, že to takhle pro nás neplatí, protože ten nový územní plán projednáváme. Ten nový územní plán, který až my schválíme, bude v těch standardech, tudíž on uvede do těch správných barviček, proto připouští tenhle ten změny ještě předtím provést podle těch starých jednoduchých systémů, protože ten, kdo to chce, na konci mít všechno jednotný barviček, nakonec dostane. Jo. Takže jde o to, že spěcháme, protože Rozmanovi nechtějí čekat, než schválíme nový územní plán. No dobře, nový územní plán je zhruba rok až tři, tady díl, ale zrychlené jednání může být půl roku. Ale z tohle pohledu prosím, nebo leden žádná míra proti ženám. No, a na tom jsme se shodli a proto bych ty konkrétní věci nechal na ten leden, na pracovní službu, kterou navrhovala. Já bych to uzavřela s tím, že to bereme na vědomí a že ten souhlas s tou změnou číslo 5, že to bereme, odhlasujeme na lednovém zastupu. A že se předtím sejdeme, a už jsme se s tím řádně seznámili všichni. Já tomu rozumím, prostě bylo to předneseno dneska, pokud někdo má pochybnosti, že se prostě neseznámil dostatečně hluboko s tím letím, no tak jako přece hlasovat nemůže. No, tak mohlo by se stát, že bychom mu to neodhlasovali v podstatě. Kdybychom spustili hlasování, tak prostě budou lidi proti a vlastně ten efekt je... No, ale to je kontra. Tam to si no jasně, tak je to velký rozhodnutí. Já vás chápu. Můžeme to takto uzavřít, že berete na vědomí a do zápisu, že to bude všichni bude schválit. Že to tak projednává na další. Nebo ještě paní Rozmanová, chcete se k tomu ještě nějak vyjádřit? Ne, děkuji. Tak bereme to tak, že se to teďka teda otevřelo, že jo, vy to budete mít k dispozici, máte na to ten měsíc, takže se s tím seznámíte a věříme, že v tom lednu prostě nějak dojdeme nějakého společného konsenzu a se tak jsme to uzavřeli teda. Dneska to bylo fakt narychlo, protože jsme opravdu honili tu změnu ten konec roku, tohle bylo poslední zastupitelstvo a tím, jak teďka se to prokonzultovalo s tím ministerstvem a tak, tak prostě víme, že tam tato ta šibenice prostě není, takže ten měsíc prostě vydržíme. Děkuji. No. Tak různé. Jo, já mám. Jo. Já mám. Já jsem proti Tomáš. Já nevím, co to je proti. Že by bylo asi lepší tohle řešit, když jsme na úřadě, ale musím se ptát. Dobře, ale
je tam nastavená teplota, protože kotelník je tam nastavená teplotou pro cvičení. A říká, že 18 stupňů dětem, když cvičí, když se pohybují, tak jim stačí, což je pravda. Ale když to tam potom jiný, druhá dáma byla Katka? Ne, já, ale já jsem tak asi já jsem chtěla, že bych mohli vlastně pro tebe, když by to nezapadlo pro věření se možnosti konce na ten odpad. Jenom aby jsme jako to prostě nezapadlo. Je to v zápisu, tak to víme, no, dobře, no. Jenom aby nám to nezapadlo. No ty možnosti koncese. Jako, jaký jsou možnosti, jak řešit ten odpad? Aby jsme v tom lednu... V lednu to budeme mít jako... No, tak jo, tak jo, tak uvidíme. Dvě provozní věci, si můžu brát panu. Jsi na řadě. Ne, tady jsme se koukali do očí a tady jsme se oba. Jenom informaci, 180 dní už je změněno. Zařízeno, potvrzeno, už se to pracuje. A druhá věc, jestli dostaneme nabídky na tu cestu pod tím ořechákama, vlastní děl, dostat ty nabídky, to jsou zase velmi rádi. Zatím ty nabídky, ty další, zase ty nepřišly. Co to znamená nepřišly? No, nebo nebyly jenom matovou? Ne, byly slibované nabídky. Jsou ty nabídky. Je nám je pošlete. Nevím, že bych si, jsme slibovali, že vám je pošleme, ale není to problém, já mám tady také, já musím vysvětlit. Pošleš mi, já mám to super. A jenom, jak to dopadlo metrážně, to znamená, jestli to tam 1,20 m, nebo ty 2 metry. Jsou to 2 metry necelý. Jsou to 2 metry. Jak je pošlo za elektronický podobě? Jo, to se tím. To byl Mlatovej, jsi to není Mlatovej? Mlatovej s obrubní. Ne, s obrubní. Já mám spíš takovou prosbu jednu, jak jsme říkali, že byl zpracován ten průzkum dopravy, jestli by se to mohlo možná i zveřejnit, aby občané věděli, jak to teda s dopravou tady aktuálně teďka je, protože předpokládám, že to je aktuální data. Tam jsou asi nějaký směry a tak dále. Nevím, právě nevím, jaký je ten detail, aby jsme se s tím seznámili, aspoň třeba my, nebo možná i veřejnost, nebo zveřejný peněz. Já jsem žádala, aby se to udělal, ale nevím, jestli já se na těch stránkách. No, nebo nám to pošlete jako no, zastupitel, no, no, protože na tom webu se to těžko hledá. Jo. Hlavně už jsme to stejně teda poskytli, že jo, v rámci těch námitek na ty kraje. No ale občané by si s tím mohli seznámit, když můžou vědět, co... Ne, určitě. Když tam to teda, s těmi námitky máme tady. Nebo tak ti to pošli, já to nás zvadnou stránky. No, nebo kdo to má, já to řeknu. Já ti to poštu, poslat teda tobě námitky. A ještě jestli můžu teda ještě jeden bod. Jsou připravené do toho 22. prosince. Ještě jestli můžu jeden bod teda. Novinka dnešního dne. Dneska odpoledne byla na portálu EIA CENIA zveřejněná dokumentace k obchvatu velkých přílep. To znamená, že datem zveřejnění na úřední desce úředního kraje bude běžet 30-denní lhůta s vyjádřením obce. A nám to přišlo nic? To je, dneska je to na EI, protože to zveřejňuje Jihočeský kraj. A ten to poslal asi Středočeskému kraji, takže možná zítra pozítří se to objeví na úřední desce úředního kraje, takže někdy do 20. ledna budeme mít jako obec lhůtu pro vyjádření. Nevím vůbec, co v tom je, jenom upozorňuji, ta dokumentace má přes 200 stran, jsem jenom zjistil, plus asi 10 příloh k tomu, takže kdo bude chtít přispět, tak přes Vánoce se může na tohoto podívat. Když to necháváš povolání, na to budeme mít dost času. Je to už dostupný na
na portálu EIA, ale ještě hudba neběží. Přesně, tak to víme, že to jsou ty vánoční a červencový. Musíme reagovat ještě po veřejném zasedání. Tedy 25 let. Ano, to asi... A se budeme muset sejít? A tak stanovisko může dát i rada, to není asi problém, ale spíš jde o to nejdřív si vůbec nastudovat, co tam vlastně vymysleli. Já bych chtěla jenom poprosit v rámci té oblevy, která teďka je, tak už nejenom na ulici na parcelách, tak i hlavně v ulici Májová při vjezdu na hřiště je velikánská propadina. Spadl tam, buď to tam utrhli nějaký ten uzávěr a je tam velká prohloubina, asi 20 cm. Tak jestli by se tam na to zítra někdo nepřišel podívat a u školky, jak se jezdilo s tím velkým nákladem v uvozovkách, s tou velkou tonáží, není to cesta, je to pokozí chodník, tak se tam udělali taky velký prohlubně, tak abyste to kluby usledovali, protože opravdu to tam propadá celkem do znatelné. Se jistě pokládáme, že to maximálně využijeme, ať už teplní čerpadlo nebo soláry, tak aby to případně bylo využitelné i pro základní školu. To, že to není v rozpočtu, ještě nic neznamená, protože na tým městě věci je docela velký dotace, takže to nemusí příliš zatěžovat rozpočet. Takže nevadí, že se na tohle ale bylo by dobrý, teda nějaký základní soucistů, aby jsme se mohli pomoct. Těm dotacím my jsme zjišťovali nějaké dostupné dotační tituly, aby, nebo jestli se to dobře pamatuju, tak z nich z toho vyplývalo, že na ty objekty musí být zpracovaný štítek energetické náročnosti, že to je v podstatě podmínkou, to je jako nejzákladnější podmínkou, asi, jo, ale že těch podmínek je tam tak spousta. Mluvili jsme o dotacích i na ty osvětlení, ale v podstatě tam to vyplynulo, že to je jakoby nevýhodný, protože musí být posazený zase hustějc a takže vlastně jakoby to nepřináší jakoby finanční nějakou takovou úsporu, že se navyšuje. Ale doporučovali nám a říkali, že jakoby velkou šanci mají projekty, které jsou jako zpracované dlouhodobě. Že v podstatě se zpracuje projekt na akční plán, ten zahrnuje něco a v podstatě se postupuje po částech a musí to dávat smysl jako celé. Že jakoby nějaké ty jednání už v těch možnostech už jakoby máme nějaký instrukce, ano, jak postupovat. Tak, oni jsou firmy, které se na tu komunitní energetiku soustředí, ale aby my jsme mohli oslovit v rámci nějakého úvěrka firmu, jak nám zpracují třeba návrh, tak my ale napřed potřebujeme vědět, co nám patří. Bylo to teda s tím veřejným osvětlením.
teda tam zvýšená intenzita silky. Já se prosím vás ještě teda zeptám, jestli mě se zajímá o C přílepy, jak vypadlo to jednání. O co? O C přílepy jednání, o těch plánovacích smlouvy. Protože to by mělo jít jako strana, že to je natolik cizlivý, že to bychom jako o tom mohli být informovat. Proběhlo to tak, že ty tvoje návrhy jsme jim přednesli a oni v podstatě s ničím neměli problém a domluvili jsme se, že nám pošlou návrhy plánovací smlouvy a mám pocit, že přišel dneska tak 18.30, že tam nebo něco dneska tam přišlo podvečerní. Na mě trošku jako mrzelo, že vlastně se jako o tom jako bývalo jako dřív bylo běžný, že se vždycky zastupitelé se dohodli, kdo bude jednat za obec ve věci plánovací smlouvy, to jako pověřený člověk. A vždycky se dopředu jako dohodlo, co by ta obec chtěla, jako vlastně, jako, co je stěžejší pro tu obec, aby ze strany té obce bylo požadováno. Já prostě vás mám to nedávám, jako, za mnou. No, já jsem to považovala Táňu, za člověka, který v podstatě jakoby tohle na té obci řešil. Ne, nikdy to neřešila. Dobře, tak to tam třeba asi nějakou dobu tři čtvrtě roku nikdo neřešil. No asi v podstatě, já si myslím, že asi pan Hošek, ne Tomáš, takové věci jste řešil. Já jsem se přilepně řešil, dvě plánovací smlouvy, kde jsou podepsány. Jestli se jedna řeší třetí, tak to nevím. Tak jenom proto to říkám, aby se toho jako nenašlávalo. Já jenom, to neber to jako kritiku, já jenom se snažím říct, že to bylo nešťastný. Že, vlastně že to vnímám, že teda jako ano, jestli to je takhle, tak budeme přizveme prostě. A já nemyslím, že by jako, že jsem já ta osoba, která by tam měla být. To si myslím, že se musí. No já jsem vzala Petra Sýtoru za stavební výbor. Jo, já jsem se k tomu vyjádřila prostě za dopravní výbor, protože jsem se to dozvěděla, že to bude. Já jsem stavební výbor a tak jsem to dala, že to je Táňa a zástupce stavebního výboru, takže to bude v pořádku, jo. Tak počkejme ještě. Je to pouze to, že chtějí rozdělit tu plánovací smlouvu první. Ale hlavně furt není návrh, to bylo opravdu jednání, na které jsme si sedli a my jsme trvali dál na tom, co je v té diskuze, my jsme trvali dál na těch věcech, které jsou v té plánovací smlouvě a oni nás prosí, protože v první fázi se bude stavit ten polifunkční, multifunkční dům. Žádný případ nerozdělal. To je tak nebezpečný. Právě. A musím říct, že ty plánovací smlouvy s nima příprava trvala měsíce a bylo to velmi tvrdé. A bylo to schválně a úmyslně spojená ta druhá plánovací smlouva. No. Jo, protože tam nějaké podmínky byly k tomu obchodňáku, nějaké podmínky byly k tomu multifunkčnímu domu a bylo tam tvrdý vyjednávání. Bylo to tak jako nula od nuly. Aby to se dělalo kříže. Oni už zkoušeli jednou i místo 3 pater 2 a 4, to jsou také momenty, že jo. To se tak, jo. Opravdu, já bych velmi nerad, aby se ta plánovací smlouva, ta druhá, druhá je plánovací smlouva, kterou s námi mohli uzavřít, rozdělovala, že opravdu je to strašně nebezpečné. Jako, my čekáme, s čím přijdou oni. Prostě. Určitě nedělit, teda, jo, to je tam v podstatě, tam byly nějaký peníze, teda autobusová zastávka a byl ten pozemek na Hlavské ulice. Byly tři zásadní věci, které tam byly, byly to v té obce. Pak tam bylo to parkování, že to podzemní povolení je víc. Ale to oni tam mají, to, že k tomu lepou. No ale tam ty tři věci, ty byly ty podstatní. A tam byl ten vál ještě? Tam byl tam ten vál, přesně tak. A ten se váček k tomu obchodňáku včera. Ale ta zastávka, kterou oni jako, a oni hlavně už se stalo to, což já úplně jsem byla jako v šoku, že jsem si otevřela katastr a zjistila jsem, že pan Procházka rozdělil ten svůj úzký pozemek na půlku, přesně na hranici majetku paní Nadilovou. A ale pozor, to dělení se nemůže nastat bez souhlasu obce. To znamená, že ze strany obce tam v minulosti, a to se muselo stát jako v perspektivě půl roku zpátky, někdo dal souhlas s tím dělením. No, to je jedno, prostě se to stalo. No, takže jenom na to jako upozorňuju, že to už nahrává tomu, aby se ta zastávka prostě teďko s tím polifunkčním domem nedělala. A
Já se, jo, protože máte jako, ty si ještě jako objednal na základě nějakého usnesení rady vodovod, projektovou dokumentaci na vodovod, kterou ale podmínko byla geodetické zaměření, že obec dodá, ale to nikdo neobjednal. To jste nějak zapomněli objednat. No, no to je, nevím koho, prostě to není objednané. Tak jsem samozřejmě zjišťovala, aby jsem správně vymezila podklad, co se bude zaměřovat, tak jsem mluvila s panem Bakešem, protože mě zajímalo, kam až je hotový vodovod dneska. No to já taky už vím, ale to radši nechci. No, ale to jsem dohledala, samozřejmě. Ale prostě tu jako je objednáno něco, co má být v lednu má začít plnění, ale ze strany obce nebylo dodáno. No tak tím jsem se dozvěděla, že to jednání teda je a právě na základě toho jsem zjistila, že jsou tam ty rozdělené pozemky. Takže to je docela nešťastný. No. Tak já s tomu směl, protože to je asi kam směřují. No. Bylo jednání ohledně Mítemy společnosti Radej. Ty znova obnovili ty dotazy, co šly na vás. To znamená rozdělení těch bytů, navýšení počet bytů plus to rozšíření. A tam teda mě překvapili, že vlastně si to potom sami rozmysleli, to rozšíření. Takže jsme jim schválili, že to rozšiřovat nemusí. Tak jenom to asi takový závěr z toho. Ale my jsme tam namítali, že by to nevědělo, ale oni tam nejsou žádné místnosti, které by se z hlediska zastínění posuzovaly. Tam jsou to co by tam to bylo. Ale i tak tam možná by to bylo moc. Ano, výhled, ztratil by se výhled jakoby do krajiny. A ono by ten prostě chodem takové, už tu praží sluníčku. Když je to na sebe. A oni to stáhli. No, tak řekli, že už jakoby na tom netrvají, ale dohodli jsme se na tom, že tam bude pod tím areálem, dohodli jsme se na tom, že teda tam zůstane ta zelená plocha, myslím, že... Bude parkoviště, že? Ano, to, tak to parkoviště tam jakoby zůstává, ten počet oni měli nadimenzovaný, oni měli vyšší než počet těch bytů, takže pouze některé byty jakoby rozdělí, ale nevím, jestli ještě, co ještě tam bude nějaký benefit, tak ten ale asi zaplatí ho teda ale už jsme si to nedali až na stávce. Ano, to je důchod, jo, ten důchod jsme chtěli, aby se to decentní formalská pražská, kdy asi v té formalské se nemohem máte. Můžeme ukončit všechny, aby byly vyčerpány.